o úřadu a podobně. Tady jsme vlastně vytvořili, jak vypadá inovační cyklus, co všechno je k tomu potřeba. Pro nás je důležité, že v tom inovačním cyklu jako takovém, že to, ty inovace neběží pouze technologicky, ale že je tam potřeba se otevřít v určité společnosti, komunitě, zapojit různé aktéry a vlastně ta komunikace je i na těch různých úrovních prostě potřebná. No. Tak. A teďka, Jirko, seš tady, prosím? Už bychom přešli k těm otázkám. Předpokládám, že cirkulární ekonomika je něco, co máme o tom všichni takovou mlhavou představu. Moje generace například si myslí trošku, že cirkulární ekonomika je přejmenování toho, co se vždycky dělalo, nebo co se jmenovalo nějak jinak v minulosti, ale teď prostě se přišlo s tím, že je to úplně nový koncept, nový pojem a někdo si myslí, že to je prostě jenom generační problém, že to není žádný faktická změna vnímání. Ale budeme prostě vycházet z toho, že každý máme nějakou drobnou představu, ale zřejmě se ta představa třeba může i lišit od reality, ale to vůbec nevadí. Na začátku bychom si chtěli položit otázku, co můžu dělat já, nebo naše maska, nebo prostě místo, kde pracuju a tak dále, s ohledem na cirkulární ekonomiku. A byli bychom rádi, kdybyste na tuto otázku odpověděli slovesem. Můžete napsat 3 slovesa, já nevím, třeba rezignuji na to, nebo něco takového. Já jenom teda upřesním, protože tady ještě ne všichni byli. Kdo může, tak jako by měl využít připojení na internet, sítě Campus, heslo je Hyberická s velkým H. A když půjdete na stránku sly.do, velmi jednoduchá adresa, a zadáte tam kód T602 bez toho hashtagu, jenom T602, tak se dostanete právě na stránku, kde máte otázky a hlasování. A když půjdete na stránku hlasování, tak tam teď už najdete právě tu první otázku. Jestliže Jana říkala, odpovězte víckrát, to znamená prostě napíšete něco jako pozorování oblohy a odešlete to. A pak můžete poslat další. Jo? Nepíšte to všechno do jednoho, protože se bude snažit ty slova se skupit, tak to nepište všechno najednou. A jestli někdo, kdo třeba si nevzal sebou zrovna mobil nebo nějak má potíž, tak to může napsat na papírky, aby to prostě do toho hlasovacího systému přidáme. No. Nechám vám na to 5 minut. Opravdu pište, co vás první napadne. Nemusíte o tom nějak zvlášť přemýšlet. Většinou, když se začne moc přemýšlet, tak ty jeho nápady se spíš odšují. Prosím vás, mohli byste nám ještě definovat, co to cirkulární ekonomikou, ale myslíte, že mě cirkulární ekonomika je sekáč. Třeba, no, jo, takže používám jako, ale... Tak tam napište, když mám něco dělat, tak musím být jako černo. No, jo, to vás chcete, teda co si myslíme, jako... Co si myslíte? Ano, bez toho, že byste nám to řekli, ano. Ano, co si nás vypadá? Co si myslíte, Cíla? Jako Soňa Janášová chtěla, abychom na začátku položili otázku, co si představujeme pod pojmem cirkulární ekonomika, ale já prostě tam chci mít to sloveso, jo, takže jsem to vlastně trošku pouzlovala tak, že jste to... A ještě prosím vás řekněte, protože MAS je široký pojem. No, MAS je buď ten člověk, který ho reprezentuje, jako ta kancelář, a pak MAS je ještě jako kdyby celý ten ansábl lidí okolo, jako jo, kde je situace úplně jiná třeba, jo, než té kanceláři. Dobře, ale vy jste třeba reprezentantem MAS a když si představíte, co byste mohla... Jako já, že teď za mě. Jako no, co byste, ano, za sebe, určitě to byste za sebe, co byste mohla v tom svém okruhu udělat, aby se to jako někam posunulo. Tak ještě 2 minuty.
slupky, ale víc ne. No, můžeme rovnou ukázat. Už máme. Se to odpovědí, tak vypadá, že to funguje. Ale klidně píšte nějaký na ty papírky, my to pak přidáme a... Tak můžete vyklidnit dvě slova, jo? To, když... Když je Slovensko, tak někde si potřebuje předmět, že jo? Tak hotovo, ještě někdo píše? Tak já zatím promítnu, co nám... Co nám vyšel, tak možná... Tak už to asi nepište, protože to byste opisovali. Jestli teda se to nastartuje. Nevím. Už je tady máme, kde to bude? Ještě to nějak zesvětlí, tak vidíte, že hlavním slovem je informovat, jít příkladem, propojovat, motivovat. Druhé slovo je tedy vzdělávat. Jako nemůžeš ještě tady ten, tohle to zahrát, abychom viděli ty slovo vpravo. Už se to zahrál, vidíte, tak pardon. Tak jo, trošku jsem u toho byla nervózní, protože je to poprvé, co tuto aplikaci vlastně zkoušíme, ale snažíme se, aby vlastně jsme měli třeba zpětnou vazbu přímo teďka online. Takže pořádat školení je vlastně také vzdělávat, takže vidíme, že ta funkce masek je v té oblasti. Vlastně inspirování těch místních aktérů. Můžu teda další? Já pustím další otázku. Další otázku. Jo, ty ji pustíš rovnou. Už je tam další otázka. Tak já jsem ji měla ještě v té prezentaci, ale jaká je další otázka, já bych ji přečetla. Co by mohla cirkulární ekonomika přinést? Prostě zase na té vaší úrovni, buď pro vás, pro vaši masku, pro lidi, s kterými jste v kontaktu. Jsou to vlastně přínosy. Jo? Ty už nemusíte psát slovesem, vyjádřete to zase jedním nebo dvěma slovy, můžete vlastně hlasovat třikrát a třikrát vlastně sepsat nějaké. Zase by se vám to tam mělo objevit v těch otázkách, teďka by se to tam mělo změnit. Teoreticky. Vás, jaký je to vstupní heslo? Já jsem pozorná. T6-2. S tím křížkem předtím nebo ne, bez křížku, bez toho křížku. Velké D. Velké D, ale jestli se chcete vrátit tady předchozí otázce, tak to prvně. Ne, ne. Tak jo. Můžeš tu otázku tam nějakou ukázat? Nevím, já jsem si přilovuju hodila letadlo a teď se mě to nechce naskočit. A já si to necítí. Bylo jsem? No, ano, asi to někdo. Slitečka do je stránka, jo? Až. Na tě teď připojí. Thank you.
asi uzavřeno, nebo kolik tam naši povědí? Vypadá to, že 17, a ono to nějak, já úplně nevím. Já myslím, že ty zdvojitý se tam ukazuje jako nová hruzi. Já zase ukážu. Co? To byla vlastně trošku těžší otázka, protože... Aha. Tak... Ono to hodně slovně zjistit, ale vidíme, že vlastně nejvíc lidí si myslí, že to může přinést úspory a zlepšit prostředí a také dobrý pocit, což je velmi důležité, protože samozřejmě nebudeme dělat něco, co nám vadí nebo nebude. Tak a teďka otevřeme teda třetí otázku a ta třetí otázka jsou, jaké jsou bariéry. Co si myslíte teď na úvod, když ještě vlastně třeba ani žádný projekt cirkulární ekonomiky nerozjíždíte, ale co by mohly být bariéry? Proč byste to jako nemohli ten koncept nějakým způsobem aplikovat, implementovat a podobně? Tak zase necelých 5 minut, 35, že jsme mohli skončit. A... Takže jsme, no, ale zajímavé je, že mezi bariéry se opět objevuje neznalost, to znamená zase důležitost těch informací a toho vzdělávání. Takže pohodlnost a nezájem jsou zase věci, které jsou spíše motivační. Takže ještě zajímavým stopnu. No, počkej, ale... Co? Já už tam nic nepotřebuji, já jsem skončila. Ukaž ten výsledek. A, já jsem ukázal výsledek, no, ale... Takže děkujem a teďka bych poprosila Soňu Jonášovou, která vlastně by měla ty neznalosti, které pokládáte za hlavní bariéru, tak jim úkolem je odstranit. Aspoň maličko. Tak máme tento úkol, máme na ní 4,5 hodiny, tak věřím, že se nám podaří ho naplnit. Tak já moc děkuju za úvod, my s těmi slidy ještě budeme pracovat. Chtěli jsme si trošku možná vyzkoušet, jaký nejstep na začátku a na konci. Moje jméno je Soňa Jonášová, jsem z Institutu cirkulární ekonomiky. Vlastně vás tady i trošičku vítám v kampusu Liberecka, který je nejenom sídlem naší kanceláře. A můžu pak používat někde nějaký počítač na slidy? Jo, ten je. Akorát mám ještě převadit spojitosti. Já si ještě nechám už posadit. Ne, tady. Ale už jo? Pardon, technická přestávka. Tenhle tam neumím dát. Tak si můžu použít tenhle a pak o přestávce se ještě přinesu ještě kabel. Jo, bude to. A kromě toho, že teda dnešní seminář se jmenuje Cirkulární ekonomika od A do Z, takže věřím, že si odnesete trošku objasnění některých těch otázek a neznalostí,
tak zároveň vlastně kampus Hybernská je takovou ukázkou, jak to může trošičku fungovat v praxi a kde můžete nasbírat informace a inspiraci. Vždycky možná, když jste ráno sem šli, tak jste věřím trošku bloudili v areálu. On je to bývalý brownfield, který byl dlouhá desetiletí neobývaný. Je to takový paradox, když si představíte, jaké jsou ceny nemovitostí v Praze. Je prakticky nemožné tady sehnat nějaké cenově dostupné bydlení v centru. Ty ceny jsou úplně astronomické. A ve stejnou chvíli tady je obrovský areál, který byl úplně prázdný, byl od dob STB a má takovou jako temnou minulost, byl úplně nevyužívaný. A vlastně v posledních pár letech kampus Hybernská vznikl tak, že Univerzita Karlova ve spolupráci s městem se rozhodli ten kampus oživit a otevřít ho nejenom pro studenty, ale otevřít ho i různým třeba neziskovým organizacím nebo studentům spolkům. A zároveň skvělé je, že je v centru Prahy spoustu a vlastně i centrum pro otázky životního prostředí je skutečně dostat se z centra, to trvá asi 25 minut, takže je skvělé, že něco takového uvnitř vzniklo. Zároveň je to i takový pokus. My se tady zkoušíme propojovat různá témata, a to třeba i cirkulární ekonomiku s uměním. Dole, pokud se nám podaří a budou tam kolegové z galerie, tak potom uvidíte, že jsou tady i prostory, kde se dá vystavovat, kde se dá to téma komunikovat jinak. A já možná využiju i to, že tady máme možnost prezentovat, protože ne vždycky na seminářích ta možnost je. A mám tady i takovou jako kratičkou prezentaci ke kampusu, protože to bude takový úvod k tomu, jak to může vypadat v praxi. A vy samozřejmě postupně se i budete dozvídat, co vlastně ta cirkulární ekonomika je a jak funguje. A věřím tomu, že během toho dnešního dne, tak si to můžu poprosit tomu zvukašku, si odpovíme na spoustu otázek. Ale abych věděla, na jaké otázky odpovídat, a koncipovala ten seminář pro vás, protože já jsem se nepřišla strávit 4 hodiny nějakým povídáním, abyste v mezičase si řekli, no tak to je úplně zbytečné, u toho si můžu vyřídit e-maily. Já bych chtěla, aby když jste přijeli do Prahy, a věřím tomu, že tady nejste všichni úplně zblízka, kdo si myslí, že přijel z největší dálky? Koho tady máme? Za Slovenska, hej? Kdo jste přijeli? Z Neapole. Z Neapole, já jsem rád, že jste přiletěl. Výborně, výborně. Včera večer. Super, ty jste ještě taky trošku opálený, naladěný a italský. Unavený, ano. Doufám, že vaše kafe vás neurazí prostě a budete pokračovat naladěn na italskou vlnu. Odkud tady máme ještě návštěvníky, účastníky? Rakovník. Rakovník. Jak dlouho vám trvala cesta? No, s tou zácpou na Karlovance, 4 hodiny překvapivě. Super, děkuju. Úžasný. No, jednoduše řečeno, strávili jste hodně času na cestě, aby ten seminář nestal za nic, takže se budou snažit, aby vám přinesl co nejvíc informací a inspirace. A to taky z toho důvodu, že Institut cirkulární ekonomiky, a k tomu se taky dostanu, co děláme a proč, už se spolupracuje asi s 4 ministerstvy, nejvíc je to ministerstvo životního prostředí, průmyslu a obchodu, ministerstvo pro místní rozvoj a ministerstvo zemědělství, protože se to hodně týká i vodohospodářství a zadržování vody v krajině, uzavírání biologických cyklů. A všechny tyhle ministerstva připravují dotační výzvy, různé projekty osvěty, vzdělávání a to téma oběhového hospodářství a cirkulární ekonomiky se tam vždycky prolíná. A my bychom si přáli jako institut, aby se z toho nestal takový pojem, který, a nechci nijak dehonestovat, smart city. Ale o smart city se tady mluví strašně dlouho a když děláme diskuze v regionech a ptáme se starostů, jestli chápou, co to znamená a jak ten princip mohou aplikovat do svých každodenních aktivit, tak spousta z nich říká, smart city není nic pro nás, tady ta digitalizace, my jsme přece jenom menší obec nebo město, to je pro ty velké hráče. A my bychom chtěli, aby cirkulární ekonomika byla zřejmým pojmem, abyste věděli alespoň základní principy, dokázali jste si spojit, co to pro vás může přinést a hlavně jste znali příklady z praxe. A podle toho, jak oni ty příklady fungují, věděli, jestli se to dá aplikovat třeba u vás v regionu. Takže dnešní seminář bude takový, jako, že uvidíte, jak ty věci vypadají v praxi, dozvíte se celou řadu informací, ale budu se snažit jít spíš takovým jako širokým spektrem. A v konečné fázi, v druhé části semináře,
se potom rozdělíme na takové menší skupiny, kdy každá z nich se bude věnovat nějakému tématu do hloubky, protože věřím, že ne každého z vás bude zajímat všechno, ale třeba byste v některé té části dostali rádi víc informací a třeba se víc dovzdělali, abyste mohli přijít zpátky do své kanceláře a už měli jasnější návod, co a jak dělat. Na začátku, já jsem tam si dovolila zrecyklovat různé publikace, které nám tak zůstávají po seminářích a nám vždycky všechno líto vyhazovat, tak to pak nosíme na ty další a snažíme se to sdílet, ale vysvětlím vám přesně, proč tam jsou jaké publikace a pokud už na vás nezbydou, tak vám je ráda pošlu online, abyste se na ně mohli podívat. A, takže kromě vizuální inspirace, kromě informací, které dostanete tady během semináře, tak dostanete i různé tištěné materiály a zdroje, kam se pro ty informace můžete vždycky sáhnout. Protože když třeba budete pracovat na konkrétních projektech nebo psat různé teze, tak já budu hrozně ráda, když budete vědět, koho kontaktovat a komu napsat, protože spousta věcí už bylo připravených a my jako Institut cirkulární ekonomiky fungujeme tak, že vždycky říkáme, snažíme se spolupracovat, i když to na začátku občas trvá delší dobu sladice, ale v závěru to lidem šetří práci, takže než abyste potom trávili spoustu času při psaní různých projektů a tezí a Jana tady prezentovala i na začátku, co cirkulární ekonomika vlastně, kde je obsažená, tak rádi vám všechny ty informace naposíláme, u toho nestrácíte čas. Ale já bych si ráda mezinárodní strojírenský veletrh. My jsme 6 dní jenom mluvili, dělali jsme semináře, konference, mám pocit, že po tom víkendu už mi vypadlo spoustu slov. Ráda bych věděla od vás, jaké jsou vaše očekávání. A píšu to tady z toho důvodu. Píšu to sem z toho důvodu, aby jsme se k tomu na konci mohli vrátit. A řekli jsme si, jestli to očekávání splnilo a pokud ne, tak jakým způsobem ještě můžeme doladit. Tady ty semináře, i to tady říkala Jana na začátku, nejsou pro nás, ale jsou od toho, abychom ty informace dostali do regionu. Co vás napadne? S čím byste rádi odcházeli? Trošku jsem pochopila, že byste ráda věděla, co je cirkulární ekonomika, co to vlastně znamená. Tak prvně, já to tady napíšu jako první věc, co to vůbec je, ve zkratce cirkulární ekonomika. Má někdo nějaká další očekávání? Napadne vás, co byste třeba chtěli, s čím byste chtěli odejít? No, já bych chtěla slyšet ještě, ta cirkulární ekonomice, tady se používají takové jako témata jako smart city a mluví se tady o tom jako kdyby teoreticky, já jsem člověk, který žil ve městě, takže na vesnici. Já když přijdu s něčím takovým, jako tak se mi vysmíjou, to vám říkám rovnou, jako jo, oni řeknou, že jste Sorosova mládež a na ministerstvu nemáte co dělat. Prostě, tak vymýšlíte nové věci. Jako jo, to se nám způsobuje realita, jako to je chodní. Já prostě, kdybych přišla za tím starostou, jako samozřejmě na venkově je problém ještě jiný, jako jo, tam, když jsme potřebovali smart village, prostě máme tam zemědělce, kteří tam, já doufám, že to můžu říct, ale naši zemědělci opravdu řádí v té krajině, jako oni ovlivňují, nebo můžou ji ovlivňovat i pozitivně, moc toho nevyužívají, samozřejmě nevyužívají z toho, ne protože by byl úplně tak, jako kdyby hloupý nebo necitelný, oni to dělají z ekonomických důvodů, jako ty peníze prostě hrajou jako roli, jako na to. Já bych chtěla prostě nějaký třeba malý nápad, malý by mi stačil, jako jo, tam se nemůže jít po velkých krocích, ale nemůže s něčím revolučním, jo. Jak jako na ně zapůsobit, jako jo, třeba nebo co vymyslet, jaký mají ty projekty, jako jo, prostě třeba co je, jo, třeba jak mají v Americe, mě napadlo, jo, kdyby byl čas, jako že si lidi třeba vyhodí ven věci, které nepotřebujou jeden den v roce, jako jo, si to mezi sebou povyměňují, nebo jako fakt jako malou věc, jako já začínám s malýma věcma, to bych si to dala dnes já. Super, tak to se mě hrozně vyspadl kámen ze srdce, že chcete začít s malými věcmi. Protože teď tady máme celou řadu. Děkuji. Já jenom dodám, spolupracujeme se spoustou malých obcí a měst, děláme různé analýzy odpadu. Já sama jsem z Dětelí, z malé vesnice, mám 160 obyvatel a když jsme tam dělali, protože jsem říkala, Kovářova kopila chodí bosa, vždycky se s někým potkáme, a říkám, Soničko, ty tam děláš ty věci s těma odpadama, ale nemohli bychom dělat něco u nás. Tak jsme organizovali edukační den na naší malé vesnice, kam přišlo 50 lidí, což bylo jako
půlka lidí, co na ples, takže to už byl velký úspěch. Ale bylo to přesně o tom, že jsme tam třeba udělali výměnu oblečení. Oni na to všichni koukali, tak jako co to znamená, ale nakonec pochopili, že malé děti můžou přinést hračky, které si jim nehodí, odnesli si zase úplně něco jinou. Většinou maminky šílely, protože to bylo něco rozlámaného, prostě špinavého, ale každý si vybral to, co chtěl. A učili jsme, co znamená vlastně výměna, co znamená sdílení. A jsou to úplně jako první kručky třeba sdílené ekonomiky. Ale děkuju za to, píšu si to tady, vrátíme se k tomu. Děkuju. Někdo něco dalšího? Byste tady... No já jsem měl dotaz, ale někdo musím si zeptala za mě. V podstatě, ano, jak nejlépe motivovat starosty? Mm-hmm. Starosty, takže motivace starostů. Nebo vedení obce zastupitelstva starostů. Děkuju. Vidím kdokoliv cokoliv dalšího? Aby šli do nějakých nových projektů. Já jsem chtěla ty příklady dobré praxe, ale ono už to tam je v tom. A máte nějaké konkrétní na mysli? Vodohospodářství, energetika, odpadová hospodářství? V podstatě cokoliv. Cokoliv. Příklady z těch malých obcí. Já teda technicky jenom řeknu, můžete to taky, tam jak jste měli to hlasování, tak je to druhý otázky, tak takové věci klidně pište do toho a pak si to Soňa může dodatečně dát dohromady. Jo, kdyby někdo nechtěl mluvit, přesně tak, a jenom vás něco napadne v průběhu, tak klidně využijte tu aplikaci, je to i takové testovací prostředí, třeba můžeme se tomu vrátit dodatečně. Můžeme i obolení pauze na tom, ano, a se něco přibyde. Můžeme to pak prostě nějak vyhodnotit a třeba vám. Super. Ještě někdo něco? Příklady dobré praxe? Vidím, že chcete konkrétní věci. Já si můžu, kde najdeme potom, jestli jsou nějaké webovky, kde najdeme v ten souhrn, nebo ty kontakty na ty dobrý třeba dodavatele nebo řešitele těch problémů, ať už to jsou právě ty odpady různě a tak. Případně jakou formou probíhá pak teda spolupráce s vámi, když jste říkala, že spolupracujete s obcemi individuálně, tak jestli by jste byly nakloněný ke spolupráci s Maskou, která by ty obce vlastně dala dohromady, dala by dohromady hlavně obce, který o to zájem mají a potom už by tam mohlo vzniknout jako řešení pro nějaký pilot pro menší počet obcí, které třeba jako jsou tomu nakloněný a jsou takový vizionářský. Super. A ty jsou zapržený, aby se třeba postupně jako okoukávaly. Takže jako zdroj informací, zdroj typů a spolupráce s váma, jak bude probíhat, jak by probíhalo. Dobře, děkuju. Někdo něco dalšího, povídejte. Jak to téma komunikovat? Děkuju. Někdo něco dalšího? Mě by zajímalo něco ještě i za ty zemědělce. Já jsem zjistila, ono to není tak, že by nechtěli změnit styl hospodaření, ale představte si, že jim něco tloukli do hlavy už od školy, mají nějaký zajetý systém, jak teda hospodaří, a oni vlastně neví, jak z toho ven. Chtěli by začít po kouskách jinak. Děkuji. Někdo něco dalšího? Jinak letím, to vypadá velmi nadějně, k těm věcem se můžeme dostat. Opravdu, třeba fakt něco jednoduchého, přijeli se a rádi byste fakt něco třeba i řešíte v regionu, možná ani nevíte, jestli se to toho tématu týká. Ono to téma je hodně mezisektorové, takže si můžeme všechny do různých oblastí. Jsou třeba nějaké aplikace, které už dostupné, kde se... Webové aplikace, myslíte? Ano, nějaké online. Také online věci. Zdroje nebo aplikace. Dobře. Když tam něco zadají, tak jim něco vypadne. Super. A taky jestli víte o nějakých těch osvětových akcích, které už pro starosty byly, jestli jako zjistí vybavenost vůbec, ty informovanost těch obcí, jestli do ní nějaké informace mají, nebo vlastně to je úplně jako neznámá pro ně. To jsou instituce, které je oslovují a nějakým způsobem už to do nich perou, anebo se o nich jenom mluví, ale ještě se s nimi nikdo nespojil. Možná jako co už se dělo, co jo. Se děje, abyste věděli, kde je starostové získávají třeba ty informace. No, propojí to s takovými agendami, jako třeba místní agenda 21, trvalé udržitelný rozvoj obcí.
akcí Zelené město, nebo Zdraví město. Zdraví město. Ano, modrozelená infrastruktura, ekosystémové služby. Protože na starosti se valí, že plno různých seminářů a vzdělávacích akcí a oni už fakt nevidí, co. Super. Já jsem měl kolega právě s těma starostama, jako, protože oni to mají hodně. A myslím si, že spíš možná než jak motivovat vedení obce, spíš jak motivovat ty lidi, protože vždycky se to jako kdyby odkvine od nějakého aktivního člověka, řekněme třeba na té vesnici, jakou třeba by mohl získat podporu, nebo co by tím vlastně jako kdyby získal, jako jo, dobrý pocit samozřejmě, jo. Ale jestli by třeba něco nemohlo získat ještě navíc, prostě tím, že existuje tenhle ten projekt, že něco je, co by se mohlo napojit, jako super. Super. No tak to je perfektní, takže jak jsme se bavili o přípravě seminářů, tak jsem říkala Janí, že hrozně nerada připravuju slajdy a prezentace, protože pak vůbec nevíte, co to bude za skupinu, jaké budou chtít informace a že vlastně mnohem radši jsem, když si můžeme předávat konkrétní a praktické věci. Proto se vás na to ptám, protože máme polední pauzu, během které já můžu připravit přednášky podle toho, co tady dneska padne, jaké informace byste chtěli. Máme prostě desítky přednášek od Reuse Center po výměny oblečení, můžu s vámi sdílet fotky z akcí nebo návštěvy podniků, které zpracovávají ty suroviny. Takže od toho jsme tady, aby když cirkulární ekonomika od A do Z, tak ráda chodím do takové míry, kterou v tu chvíli zrovna potřebujete. Bylo by asi škoda jít do znalostí cirkulární ekonomiky a oběhového hospodářství zaměřené na plasty, konkrétně na bioplasty, ale na biodegradabilitu plastů a využití degradability v konkrétní oblasti. Když byste přišli zpátky a zjistili si, to je skvělé vědět, že bioplasty se třeba nerozkladají v kompostárnách, ale co já s tím teď jako můžu dělat? Jako já jako člověk, který ovlivňuje tu masku, nebo člověk, který třeba i spolupracuje s tím zemědělcem, ale kde začít? Takže já to pojmu tak, abyste odešli ve 3 hodiny a řekli si, mám tady 2-3 projekty, se kterými můžu pracovat a třeba, když mi to vyjde, tak budu pokračovat na něčem dalším. Co je ještě dobré, i v rámci tady těch seminářů a můžeme za rok udělat další podobný, když si třeba vymezíte témata, které vás osobně baví, zajímají vás a víte, že třeba budete moci jít u nich do větší hloubky, než abyste se snažili obsáhnout všechno. To téma je opravdu široké, od náhrady jednorázových kelímků v rámci prevence vzniku odpadu až po cirkulární veřejné zadávání, kdy do veřejných zakázek můžete hned od zítra, třeba v rámci vašeho regionu, dávat poptávku na recykláty. A vy pak si budete říkat, tak kde začít, co je nejfunkčnější. Vždycky je důležité najít si to, kde už třeba malý krok jste udělali dopředu, už víte, že třeba ten region na to reaguje, nebo že tam jsou firmy, které se do toho mohou zapojit. A o tom budeme mluvit také, o roli vlastně obce a synergie mezi třeba i zemědělci nebo firmami v regionech, protože to je hrozně důležité. Ale abyste neměli teď strach, že toho bude strašně moc, tak bych ráda, abychom začali tím, že budete vědět, co je kampus, to tady pak najdeme a hlavně bych vám trošku nadnadila, protože až si dáte oběd, tak tady neusneme, ale že si dáme takovou malou prohlídku po kampusu, kde můžete třeba nasbírat ty znalosti, ale už bych nerada, abychom tam vždycky stáli, takže tam budete stát a budete se dozvídat ty informace, tak to trošku předběhnu a povykládám vám o kampusu Hybernská. Protože ten prostor sám o sobě, jak jsem říkala, je zajímavý a mohou to být už i teď inspirace pro to, o čem jsme se bavili. Celý kampus byl bývalý brownfield. Možná jich máte víc ve svém kraji, regionu. Podobně třeba jako to, co děláme dneska v kampusu, funguje v Plzni depo 2015, kdy bývalý brownfield depa byl využit pro kulturní akci v roce 2015, kdy vlastně Plzeň, vedení sídla Plzně se rozhodlo ten prostor oživit. Byl to takový jako trošku pokus, nikdo nevěděl, jak na tom místní obyvatele budou reagovat, jak to bude úspěšné, ale dneska tam je sdílená dílna, dělají se tam workshopy, jsou tam sdílené prostory, jsou tam obrovské výstavy, byl tam i výstava tak 2 roky zpátky Má plast. A bylo to o plastech, o roli plastu v ekonomice, o tom, co se z nich dá vyrábět. A je to velmi zajímavé místo. Kampus Jibernská měl takovou podobnou myšlenku. My jsme vlastně na to narazili 2-3 roky zpátky, když jsme říkali, rádi bychom měli sídlo v místě, které samo o sobě o té cirkulární ekonomice bude něco mluvit. Když budeme mít někdy, zaprvé je to trošku finančně náročné, že tady v Praze si najít nějaké jako krásné prosklené kanceláře a tam povídat o cirkulární ekonomice, nebylo by to úplně ono.
A v tu chvíli díky Aničce Karlinkové jsme připravovali jeden projekt, tak ona říká, no tady Karlova univerzita dostala nějaké prostory, bude to trošku trvat, protože máte vlastně nějaký malý balík peněz, ten investujete, něco opravíte a pomalu se to rozvíjí, proto spousta věcí a zažili jste tady rozhodně nějaký hluk zvenku, pořád se opravuje, pořád se rekonstruuje, vždycky, když jsou na to finance. Chtěli jsme ale, aby tady byl i sdílený prostor. U nás v kanceláři, a když potom nebudete úplně moc přejezení, tak do 4. patra, někteří z vás už tam za námi vyběhli, protože jste si sledli patro. Tak tam máme vlastně kanceláře, které jsou sdílené. Využívá je mnohem víc lidí, než je tam míst k sezení. Máme na to různé kalendáře, protože když si uvědomíte, kolik prostoru, i třeba tady v Praze, když přijdu do velkých firm a vidíte tam ty open spacey, kde sedí tak jako 5 lidí a zbytek je úplně prázdný, tak je to cirkulární ekonomika, když si budete pamatovat jedno trojsloví, je to efektivní využívání zdrojů. A můžou to být přírodní zdroje, mohou to být i zdroje, které máme k dispozici v rámci místa. Snažíme se, aby se prostě neplýtvalo. Takže i tady máme sdílené prostory, coworkingové. Dneska využíváme zázemí sálu, který si sami můžete pronajmout, někdy tady děláme třeba promítání. Máme tady ale i studentské organizace, chceme, aby ti studenti, mladí lidé, když přijdou do kampusu, tak vyzkoušeli něco jiného, než třeba nové krásné budovy univerzity. A je to i takové místo pro sdílení myšlenek a organizování různých akcí. Přes rok jsou tady akce od workshopu s Elpidou, což je taková, nevím, jestli znáte Elpidu, je to nezisková organizace, která se snaží zapojovat seniory, tak tady třeba chodí dělat workshopy pro opletení pro mladé lidi, protože ruku na srdce, někdo z nás mladých už moc jako plést nemůže. A tak tady chodí dámy seniorky, učí jak plést, dělají workshopy v rámci projektu Ponožky od babičky, nebo jak se jmenují, dole v kavárně, chodí tam maminky s dětmi, prostě snažíme se propojovat různou formou. Organizátoři jsou různí, někdy u toho jsme my, nebo to dělají samotné spolky. Jsou to takové věci, které možná nevypadají na první pohled cirkulárně, ale když se budeme potom bavit třeba v souvislostech produkce textilu a textil, který my nalézáme v analýzách směsného komunálního odpadu, to vám pak můžu ukázat, děláme skutečně v obcích to, že se koukáme lidem do popelnice a když říkáme, může se tady u vás třídit méně nebo více, tak vycházíme z dat toho daného regionu a meziročně neuvěřitelně roste množství textilu. My jsme začínali na nějakých 6% z celého toho vzorku. Jsou analýzy, kde máme třeba 12%, což jako vůbec není málo, když si uvědomíte, že fakt lidem není líto vyhodit ten textil do popelnice, protože už jich je tolik, že se tím zase tak nezabývají. Můžu se zeptat, prosím vás, co se děje s tím textilem z těch obchodů, protože podle mě to jste taky zjišťovali, podle mě je to jenom část věcí, co se prodá a většina toho odpadu jde přímo, jak kdyby... Z těch obchodů, že se to potom vyhoduje. Jsou nějaké přehledy nebo poskytují oni nějaké informace tohoto typu třeba? Hrozně málo. Je to jeden z důvodů tématu mé disertačky, protože textil je, já si říkám jako plast, už trošku zmapovaný víme a víme, co to je za materiál. Textil je úplně nová dimenze kombinovaných materiálů, neuvěřitelná produkce. Vlastně textilní průmysl je druhý největší znečišťovatel na světě po těžbě ropy. Vůbec jako produkce od pěstování bavlny, když se pojďte na mapu, tak Aralské jezero téměř vymizelo z mapy, protože všude v okolí se pěstovala bavlna a používalo se neuvěřitelné množství různých pesticidů, protože to víceméně monokultura, podobně jak řepka, až po zpracování, barvení, převoz, prodej, to, co se neprodá, tak většinou se spálí nebo energeticky využije. Je to strašně málo zmapovaný segment. On tak rychle roste, že nikdo vůbec jako nemá, na to nejsou často ani statistiky. Když se ptáme firmy, jestli mají přehled, nás většinou zajímají tuny v těch materiálech, kolik se toho jako uvedlo na trh. Tak oni třeba počítají jenom kusy, ale nikdo jako neváží ty kamiony. Takže to zjišťujeme, že toho je velmi málo. U neprodaného textilu buď to putuje do outletu, to jsou také ty prodejny, které prodávají staré kolekce, a některé značky, které jsou třeba drahé, tak skutečně to, když děláme třeba analýzy ve spalovnách, tak občas se vidí, že nějaké prostě černě označené balíky se spalují. Ale to nestalo se nám, že bych viděla jako značku, logo, oni většinou ty loga jsou zničena. Ale už teď tím, že se o tom čím dál víc mluví, tak spousta značek přichází k tomu, že se zavazuje nelikvidovat, ale jako přeprodávat na různých outletových trzích. Je to ale za sebe říkám jako bez nějakého snahy vám odpovědět na všechno, nevíme. Prostě fakt zjišťujeme a ty data nejsou nebo nejsou dostupná, nebo značky k tomu nepouští.
třeba u textilu bude pro obce povinné, možná námět, je takový nápad, od roku 2025 bude povinné zavést sběr na textil. A začínají se do toho zapojovat různé firmy, které vlastně zjišťují, jestli půjdou do kolektivních systémů, tak jak je známe v České republice, nebo jestli budou odebírat textil na prodejnách. Takže třeba HM odebírá starý textil ve svých vlastních prodejnách, takže teprve zjišťujeme, kdo má jaké tendence, co dělat. To jsou ty značkové, ale to kvantum těch neznačkových, levných, nejen Vietnamců, ale takových těch pepek, Kiku a podobně. No, to nevíme. Přijdete do Kiku a se zvedne kufr, když to vidím, Ale ta spotřeba je hrozně náročná. Pak se potom podíváme na cíle udržitelného rozvoje, že vlastně cirkulární ekonomika je v globálních cílech udržitelného rozvoje pod číslem 12, udržitelná výroba, ale i spotřeba, prostě obrovská role zákazníků. Tady to bylo, jak komunikovat na lidi, nejenom na vedení obce, ale na lidi, aby třeba spotřebovávali. Je to hrozně rozjetý vlak, my vlastně s institutem se čas snažíme jako do něj naskočit, ale někdy už je jako hodně daleko, a to se třeba týká toho textilu. Ale můžeme se k tomu vrátit, ještě tam je pak publikace cirkulární textil, tak já se některé věci budu psát zvlášť, a pak je můžeme rozebrat v odpoledne víc do detailu, když by to třeba vás zajímalo, můžeme to spojit s těmi svoupy, výměnami oblečení a jak to komunikovat, co dělat jiného. Tady kromě toho, když se vrátím k tomu kampusu, je tady i cirkulární dílna. Je to hodně zajímavý projekt. Možná některé obce ve vašich regionech dostaly dotace na reuse centra. Byl to dotační výzva, která byla spuštěna už v loňském roce v rámci operačního programu životního prostředí OSA 3.1, prevence vzniku odpadu. A reuse centra je místo, které funguje podobně, může fungovat třeba i na sběrném dvoře, a vy tam přinesete cokoliv se vám nehodí, ale řeknete, ne, není to odpadem, je to v rámci reuse, někdo další si to může vzít. A samotný ten mechanismus funguje na různých místech různě. Velmi dobrým příkladem, já si budu psát věci, když bych jste potřebovali víc detailů, já vám k tomu, co tady zazní, pošlu i konkrétní třeba články, nebo případové studie, kdy vás to zajímalo víc. V Zábřehu na Moravě vznikl vlastně podobný nápad, my jsme o tom mluvili na konferenci Odpad z domu, kterou organizujeme každý rok, chodí tam starostové, je to odpověď na tu otázku, kde starostové získávají informace. Odpad z domu je konference o cirkulární ekonomice pro municipality, pro města a obce. A tam jsme asi dva roky zpátky mluvili o tom, jakou roli hrají reuse centra. Že to je vlastně takový mezistupeň mezi tím, že se něco stane odpadem a může to být zařízeno třeba na sběrných dvorech. Zábřeh je velmi aktivní město, mají perfektně zařízený sběrný dvůr, mají tam i dotřiďovací linky, využívají stavební a demoliční odpady rozdrcené v rámci vlastních zakázek nebo úpravních prací v tom daném městě. A zároveň se rozhodli, že z bazaru částečně vzdělují reuse centrum. Takže když na sběrném dvoře nazbírají něco, co by se někomu dál mohlo hodit, tak to odevzdají na to, do toho reuse centra a někdo další si to může koupit za nějaký drobný poplatek. Většinou se to řeší tak, že ty poplatky, které se vyberou, se používají třeba na správu zeleně nebo na údržbu květin, na něco, co zase v tom městě hraje jistou roli. A nebo a v Zábřehu, a teď bych lhala, když bych řekla, jestli už ten projekt je v procesu nebo ne, když jsem naposledy mluvila s panem Dobravským, tak říkal, že vlastně se budou snažit to reuse centrum napojit na azylový dům, aby první, kdo bude mít v tom reuse centrum možnost si ty věci vzít, budou lidé s nějakými specifickými potřebami nebo nedostatkem financí. A to reuse centrum funguje třeba už i teď v Brně, kdy vlastně tam zřídili síť takových kontejnerů, kde odevzdáte různé věci, oni zkontrolují, jestli jsou v pořádku, jestli tam třeba elektronika není nějaká špatná. A to, co se tam vybere, tak se používá na úpravu zeleně. Většinou je potřeba to trošičku, když už třeba se na to čerpají finance, i evidovat, protože se tam vlastně monitoruje, kolik množství textilů se jakoby protočí, kolik se nestane odpadem, textilů nebo jakýchkoliv jiných materiálů a vrátí se zpátky do oběhu, aby se vědělo, jakou roli to reuse centrum hraje. My jsme něco podobného se snažili udělat i v cirkulární dílně, proč jsem začala mluvit o té dílně. Něco odevzdáte na sběrný dvůr v rámci reuse, tak je často potřeba to trošku opravit. Nebo ono to není úplně nefunkční, funguje to jenom trošku. A dává to obrovský prostor pro třeba projekty, které se týkají i sociálního podnikání, možná s tím pracujete vy v rámci masek, nevím, kdy můžete vytvořit specifická pracovní místa, třeba na údržbu těch předmětů, nebo organizování toho reuse centra na pár hodin v týdně, nemusí to být otevřené 24/7, může to být třeba jen ve středu a v sobotu.
může to být u sběrného dvoru. A my tady v té cirkulární dílně jsme začali spolupracovat s pražskými službami, což je městská odpadová firma. A na jejich sběrných dvorech, když se vždycky objeví něco, co ještě je v pořádku a ten daný člověk, ten původce odpadu, když původce odpadu jakoby obec, tak když on řekne, ne, klidně, ať si to někdo další vezme, tak oni kontaktují tu cirkulární dílnu, ona jednou za čas udělá svozy, teď se jednáme o tom, aby ty svozy zajišťovala ta svozová firma a doveze se sem třeba nábytek, nebo něco zajímavého, nebo nějaké retro výrobky. A tady v té cirkulární dílně se to třeba studenti opravují a používají to, berou si to na kole, protože spousta studentů se tady točí, jsou to často Erasmus studenti, tak se to snažíme na všech frontách tak nějak rozjíždět. Cirkulární dílna funguje asi rok a půl, zatím zjišťujeme, jaká by mohla být ekonomická stránka, jak to dobře komunikovat. Vzniklo kolem toho ale síť takových jako spolupracujících organizací. V Praze je tady třeba další projekt Z pokoje do pokoje, který funguje obdobně na repasování nábytku, pak přeprodávání dál. Cílem všech těch projektů v prvotní fázi je takové pilotování, jak to nastavit ekonomicky, aby to dávalo smysl, jak do toho zapojit třeba i místní opraváře. Organizujeme často výbor v kampusu, říkáme tomu repair cafe, takové jako oprav kavárny, kdy třeba se pozvou, spolupracujeme na tom s opravárnou, což je platforma sdružující opraváře. A oni třeba jednou za čas pozvou opraváře elektroniky a v sobotu můžete přinést jakoukoliv elektroniku a zkusit si to od nich nechat opravit. Takže to jsou věci, které potom to reuse spojují s nějakými dovednostními záležitostmi. Můžete oslovit ve vaší místní komunitě nějaké koumáky, pozvat je na jedno místo, přijdou maminky s dětmi, děti si hrajou na pískovišti, maminky si přinesou nějakou žehličku nebo něco malého, hrají si všeho kávu. Jsou to také komunitní aktivity, ale už i to se dá spojit třeba v rámci osvětových akcí s prevencí vzniku odpadu nebo s komunikací. Zároveň v cirkulární dílně si půjčujeme různé nářadí, eviduje se to, takže pak všichni v cirkulární dílně sice ví, že se všechno mají rozpůjčované, ale funguje to i na systému sdílení. Reaguje to třeba na projekt, jako je holandský projekt, jmenoval se 12 minutes, 12 minut, a byla to digitální platforma sdílení nářadí, protože se ví, že vrtačku použijete během její životnosti průměrně 12 minut, protože jen se zavrtáte a je to hotovo, ne to pár sekund, ale každý má téměř vrtačku doma. A přitom ta dílna může mít i takovou funkci, že se v rámci třeba té dané komunity může něco půjčovat. Reaguje to i na to, co třeba vzniká v satelitních městečcích, kde máte dům, zahradu, na zahradě kolonu s nářadím a všichni, prostě těch 100 domů má svou sekačku, svůj krvinořez, svoje nůžky na plot, prostě všechno svoje. A pak tam máte 100 sekaček na jednom krátkém, na jednom menším místě. Je zřejmé, že nemůžete nikoho nutit a říct, nemůžete vlastnit sekačku, měli byste ji sdílet, ale pro ty, kteří fakt nepotřebují utrácet ještě za spoustu dalšího nářadí a raději by se půjčovali, tak to může být takový jako nový koncept. A opět představte si satelitní městečka budoucnosti, kdy tam uprostřed bude nějaká sdílená kůlna, dílna, kde bude třeba jeden starší občan, důchodce nebo někdo, kdo nemůže být zaměstnaný, chodit tam na, nevím, na celou sobotu, kdy lidé nejvíc pracují a můžou si napůjčit a zase tam vrátit. Jsou to věci, které ne úplně běžně fungují v zahraničí, nemůžu říct, že to všichni, jenom Česká republika, ne, vždycky záleží na těch aktivních jedincích. A vy jste se tady ptali ještě na to, jak třeba zapojit ty akčňáky do toho. Byli jsme na velmi zajímavé exkurzi v Itálii, kde jsme byli na sběrném dvoře a ten byl jako, a tam bylo asi třeba 6 důchodců, lidí seniorů důchodového věku. A vždycky někdo přijel na ten sběrný dvůr a on přišel, koukl se mu na ten bus a říkal, co vy to tady máte, tohle, tak pojďte se mnou a to budu ukazovat. A měl tam prostě celou řadu kontejnerů. A on chodil a vždycky je provezl, řekl, to dejte tam, to dejte tam. A já jsem jednou přišla k takovému jako vtipné situaci, kdy tam borci vyklízeli nějakou kancelář a vytahovali ze šarmu papíry. A on tam nad něma stál a prostě kontroloval, že jako papíry jdou tam a plast jde tam. A já jsem říkala, vy jdete do takového detailu a on říkal, no my jsme tady jako dobrovolníci, my jsme tady jako místní prostě starší obyvatelé, kteří už jsou v důchodovém věku a my jsme odměňováni, když ta surovina je dobře vytříděná a dobře se prodá, tak my za to máme prostě nějakou odměnu. Takže my na to dohlížíme, protože když třeba i v rámci toho sběrného dvora je nějaká nečistota, tak potom ten odběratel sníží cenu za to, že to není dobře vytříděno. A oni jsou motivováni tím, že na to fakt dohlíží a dostanou prostě pár set, ale je to hlavně baví, protože za nimi vždycky někdo přijde, oni si s nimi popovídají a prostě aktivně stráví sobotu. A není to žádná raketová věda, můžete dát otevřenou prostě výzvu, scháníme pár dobrovolníků na 6 hodin v sobotu, průměrný výdělek, já nevím,
100 korun na hodinu plus odměny za dobře vytříděné a ty lidi tam jenom chodí, nedělají žádnou těžkou práci, jenom kontrolují, co kdo kam dává. To je jenom takový jako malý příklad. Máme tady i knihovnu věcí, vznikla jako studentský projekt, kdy vlastně knihovna funguje tak, že oni říkají, nemusíte všechno vlastnit, můžete si to půjčit. Když jedete v létě na podstán nebo na festival, tak když byste byli v Anglii a přišli se podívat na ty festivaly, když skončí, tak to je prostě hřbitov stanu. Ty věci jsou dneska tak levné, že spousta těch festivalových návštěvníků tam přijde, nechají tam spacáky, stany, úplně všechno vybavení a odejdou. A jeden Čech zrovna, který teď pracuje na jiném kontinentě, Honza Murčo, tak on měl na starosti starat se o úklid těch festivalů. On říkal, normálně to fungovalo tak, že tam najeli bagry a všechno prostě shrnuli a odvezli se do spalovny. A my Češi jsme tam přišli a říkali jsme si, ty bobory, to jsou drahý věci prostě, proč bychom to nesložili, neprodali někde na burze. A začalo svolávat víc a víc lidí a pak tam jezdili Češi na brigádu, že uklízeli po těch festivalech. Ale on říkal, stejně nás štvalo, že prostě ty věci jsou tak levné, že furt, prostě tam jsou tisíce stanů, které jako ono prakticky pak už jenom uklízíte, které jsou znečištěné, tak se samozřejmě vyhodí. A on říkal jako vůbec paradox toho a pak říkal, nejlépe by fungovalo, že by tam třeba půjčovna stanu, že přijdete na ten festival, už jsou rozložené, vy jenom užijete a jdete zpátky. Tak funguje třeba slovenský festival Pohoda, kde tam ty jsou stanové městečko a vy, já nevím, za 20-25 euro si pronajmete stan, ale ten stan tam je třeba zase na další sezónu. No a tady ta knihovna věcí půjčuje právě věci, které nepotřebujete každý den. Může to být grill, může to být nějaká specifická napařovačka, jsou tam žehličky, jsou tam různé hudební nástroje. Když jsme tady minule měli takovou exkurzi v rámci Noci věců, tak tam byl taková plech a tam byly takové malinké špunty a u toho byl nůž a kulička. A ta paní na to tak furt koukala a říká, jasně, mě to nedá se nezeptat, na co to tady máte. A ty kluci z knihovny věcí říkají, no to je taková jako netradiční věc, to je vlastně uděláno doma. To byla kapela, která jezdila po různých turné a oni se furt borci prostě nudili, už všechno jako si vyhráli. No tak si prostě vymysleli hru takový jako jiný fotbal, protože to bylo za těžké se trefit do brány, kdy vlastně kuchyňským nožem jste cvrnkali kuličkou mezi takovými různými bariérami. A ona říkala, jakože tak na to furt koukala, říká, no ale to je prostě hrozně dobré pro jemnou motoriku. A mě, no tak pro jemnou motoriku jako asi, ale to nebyl úplně účel. A pak na to jak koukala, říká, to je hrozně zvukomalebné, to cinká. A ona to cinká to, ale tak proč se ptáte? A říká, no já jsem speciální pedagožka a mám klienty s různými specifickými potřebami a to jsou přesně věci, které já furt pro ně vymýšlím, jako co bychom mohli ještě dělat. A jako když to posloucháme, to cinká a jak by se s tím hráli, můžu si to půjčit, kolik by to stálo. A kluci, no stojí to prostě 100 na týden, tak si to půjčte, vyzkoušejte, dáte nějakou zálohu a můžete to mít. A to je přesně účel té knihovny věcí. Vy tam přijdete a ona říká, já si budu chodit pravidelně, protože tady je tolik věcí, které by mě nenapadlo pro ty klienty použít. A rázem z knihovny věcí je takové jako místo, kde všichni byli dojatí, že paní si půjčila takovou hezkou věc, ale ukazuje to, že není potřeba vlastní. Máme tady další systém třeba na využívání dešťové vody pro splachování. Zatím není možné třeba přijít na zelenou elektřinu, protože se nakupuje elektřina v rámci celé univerzity. Jsou věci, které samozřejmě nejsou zase tak úplně lehké, ale snažíme se co dělat. Každé pondělí, kdyby se tady někdo zdržel náhodou v kavárně do večera, přijíždí pan Králíček, který se fakt jmenuje pan Králíček. A je to právě zemědělec, který nám sem zaváží bedínky se zeleninou. Je to fungování komunitou podporovaného zemědělství. Někdo jste se ptal na spolupráci se zemědělci, je to i v Praze. Tady ten zemědělec funguje v režimu ekologického hospodaření. Funguje to tak, že na začátku sezóny se zaplatí, a teď bych nechtěla kecat, ale myslím si, že každých 14 dní máme bednu, která váží vždycky tak 20 kilo a platí se asi 4 tisíce, vychází, jako když jsem šla minule domů, tak jsem měla asi 13 kilo zeleniny a platíte za to jednu zavážku asi 380 korun, když to tak třeba vyjde. Ale myšlenka je taková, že by tomu farmáři na začátku sezóny dát ty peníze, které on má na hospodaření na té své půdě, má jistotu, že to všechno prodá. A komunitou podporované zemědělství znamená i to, že když přijde sucho nebo povodeň, tak ta komunita sdílí to, co se tomu zemědělci může v průběhu roku stát.
Když fungujete jako zemědělec sami a přijde sucho, nebo vám to sežerou housenky, nebo cokoliv dalšího, tak prostě máte po úrodě a nemáte nic jiného. A tady ta komunita se snaží za prvé tomu zemědělci dávat zpětnou vazbu. Už nechcem saláty, zkuste tam příští rok vysázet něco jiného, protože celé jaro jsme prostě jenom jedli saláty, pořád všichni jako králičci. Ale zase ten farmář říká, když už lidé vidí, jak já reaguji na jejich poptávky a každý rok tam třeba vysází něco nového, tak už se nebojí i oslovit ve smyslu, že říkal v Dejvicích, tam prostě ta komunita už je velká a chtěli věci, které potřeba pěstovat ve skleníku. A já jsem jim říkal, klidně ten skleník postavím, ale potřebuji peníze na začátku sezóny, aspoň 100 000, aby ho postavil, a ta komunita mu zaplatila celý ten rok dopředu, aby ty finance měl včas. Je to něco, co sice se může zdát daleko od cirkulární ekonomiky, ale cirkulární ekonomika je i o spolupráci, o komunitních aktivitách, to hodně vyplývalo i třeba z toho, jak jsme se bavili těch oprakavárnách. A tady ten farmář potom rychle reaguje na to, co se děje, když prostě potřebuje peníze, tak ho ta komunita podpoří. Ale vy prostě víte, že sice ty salát je od hlíny, ale že ho prostě ten den ještě ráno pozbíral, aby jsme ho tady měli čerstvý. A pak, když náhodou vám něco se zkazí, tak už jako si dvakrát promyslíte, co jste mohli udělat jinak. Najednou tady vždycky se v pondělí potkáme všichni, můžete mi říct, co furt děláte prostě s těma paprikama, já už nevím ani kdo, já jsem zkoušel tady jako kvašený recepty, vydrží to půlku zimy a už ty lidi sdílí věci, které prostě třeba fungují a teď už nefungují. A je to v Praze, v centru Prahy. No, nakládáme se tady tak, že třídíme všude na chodbách, tady jsou koše na třídění a dohlížíme na to, že to fakt sváží pražské služby a pak si děláme i různé exkurze na třídící linky, aby jsme viděli, že to fakt dává smysl. A máme i velké plány do budoucna, ale krok po kroku. Fungujeme tady asi rok a půl, takže se snažíme, vždycky každý z nás přijde s nějakým nápadem. Tady vidíte tu, my jste vlastně přišli tady rohem nahoru, tady je galerie pro malé mladé umělce, vždycky každý týden tam jsou nějaké nové věci, tady je ta knihovna věcí, tady je kavárna, kde vlastně většina věcí, které jsou uvnitř, tam není téměř nic nového, až na vybavení kuchyně, takže se snažili všechno použít z druhé ruky. Tady si můžete odložit děti, je to takový dětský koutek, zatím je i taková čítárna, je tady spousta, tady v tom místě jsou obrovské sály pro konference, když byste něco chtěli zorganizovat, tak si myslím, že za rozumné peníze a ta komunita se snaží sem podobné aktivity přinášet, aby tady byla inspirace i pro různé skupiny. Jenom tady vlastně napsáno i, že právě je to využitý, nevyužívaný prostor Brownfield. Když půjdete po Praze, třeba i na hlavní nádraží, tak se zkuste kouknout na budovy kolem sebe. Spousta z nich je neobývaných. A to je prostě běžný je v Praze. Takže se snažíme na to upozorňovat. Tak, kancelář Incienu, to je spíš taková jako zajímavost. Máme téměř všechno, je z druhé ruky. Myslím si, že i tyhle, nemyslím tyhle, tenhle nábytek, ale rozhodně nábytek, který je tady vedle, takový světlý. Jsem přišel taky náhodou, měli jsme jednou seminář v Pardubicích a já jsem říkala, že se budeme stěhovat do kampusu, ale že teda nemáme ještě moc nábytku. A to byla shodou okolností, tam byla moje snacha a ona říkala, vy nemáte nábytek, to jsme neřekla, my tady se stěhujeme z Pardubic jako velkou firmu 70 ajťáků a rozhodně ten nábytek už nepotřebujeme, protože nový prostor máme vybavený. To je běžná aktivita, říká se tomu ve stavnictví takzvané face out, že se všechno jako vlastně z té budovy odveze a když se stěhuje nová firma, tak všechno chtějí mít nové a krásné. Říkám se odváží prostě desítky stolů a živí. Většinou se prostě někde jako, když je někdo aktivní, tak to dá sice někam na burzu, ale většinou tak není, takže se to vyhazuje. No a my jsme vybavili půlku kampusu jenom tím, že tam někdo byl a říkám, my jsme zrovna řešili, jako jak se toho zbavíme, chtěli jsme dávat kolegyni na starosti, aby to fotila někam na bazar nebo aby oslovovala školy, ale nikdo nechce nábytek z druhé roky. Takže máme téměř všechno povybavovaný z Pardubic, zaplatili jsme asi jenom 10 000 za převoz a máme na čem sedět. A zajímavá je i elektronika. Když jsme dostali projekt od Tačeru, potřebovali jsme tiskárnu, tak jsme tam psali vlastně technologické agentuře, že si můžeme koupit repasovanou věc. A oni nám pak jako odepsali jako proč, jako proč chceme něco nového. A my jsme říkali, že když jako teda mluvíme o cirkulární ekonomice a věcí z druhé ruky, že bychom to rádi požádali i v rámci projektu. A vlastně odpověď byla, proč ne, pokud bude zajištěna záruka a ta věc vydrží. A my jsme si našli firmu, která nám dala repasovanou tiskárnu, dali nám nějaké repasované počítače a nemuseli jsme nakupovat nic nového. A zajímavé pak bylo, že i Tačer říkal, že my to tam rádi dáme do podmínek, že možnost je jako něco zrepasovaného, na co bude poskytnutá záruka. Když pak přijdete do těch vybavených center grantových, tak tam je všechno úplně jako nové, krásné, jiskřivé, ale téměř se to nevyužívá, takže se snažíme neplýtvat. V
Vtipné pak je, když nám někdo přijde na návštěvu a všichni ví, že furt něco scháníme, tak nám nosí skleničky a hraničky a ty se, a ještě potřebujete, říkáme, ne, ale my to dáme do kavárny, takže i takové věci se dají. No a cílem je prostě propojovat, co nejvíc sdílet. Jsou to věci, které se dají dělat v centru Prahy, to je i takový jako většinou třeba, když tady máme návštěvu z magistrátu, tak na to jako koukají, jako kde jsme to všechno vzali, ten nábytek, ale pak každý z nich říká, ale je pravda, že my tam máme taky sklady, které se nepoužívají a moc nevíme, co s tím. Všude ten nábytek a ty věci jsou, je potřeba je dobře umístit. A spolupracujeme třeba právě i s těmi pražskými službami. Většinou, když u vás v regionu se spolupracuje s odpadářskými firmami, tak vám řeknou, že mají docela nemalý budget na různé komunikační aktivity nebo na různé osvětové věci nebo na pilotní projekty. A každý z nich taky hledá nápady, jako co by se dalo dělat. A přijít za nima je často jednodušší, než žádat nějaké granty. My jsme říkali, tady byste nám, a bylo to myslím 500 000 na vybavení té dílny. A on říkal, no my nemáme problém, takovéhle velké granty schvalujeme jednou za půl roku. Ale vy napíšete projekt, oni vám dají peníze a už nemusíte nic vykazovat, může to běžně fungovat. Oni chodí na kontrolu, zjišťují, jestli třeba jim zajišťujeme publicitu, tak jak jsme se slíbili, tak jak jsme jim slíbili. Ale je to jednoduché, zároveň, když něco potřebujeme, tak za ním třeba přijdeme a řekneme, a zajistili byste nám ještě svoz z těch sběrných dvorů, nebo můžeme příští rok vyzkoušet něco nového. A tím, že už vidí, že tady fakt ty věci fungují, tak často přijdou i sami a řeknou, viděli jsme nějaký zajímavý projekt, jak chcete na něj přispět. A snažíme se budovat ta partnerství, protože získávat ty dotace není vůbec jednoduché. Můžu se prosím vás zeptat, jak to tady máte zajištěné personálně? Kolik lidí vlastně je placený, když to tak řeknu, ať už z jakýchkoliv jiných jako různých zdrojů, a kolik jste schopni kolem sebe zhromáždit dobrovolníků, kteří to dělají opravdu jako kdyby, protože co my řešíme za problém, jo? My prostě jak nemáme třeba, my tam máme taky takovou komunitu, která se snaží třeba o tyhle ty věci, ale oni to všechno dělají na dobrovolné bázi, jsou to lidi, kteří mají malé děti, jako, jo? A oni doslova už padají na hubu, a teď jsme se nedávno bavili, jak vůbec jako ty dobrovolníky nějakým způsobem aktivizovat, jak je motivovat, prostě je to čím dál tím větší problém, jo, že už mi skoro přijde, že dneska zadarmo ty nejaktivnější už jsou vyhozené. A jediné, k čemu jsme přišli, jako ta největší motivace pro ty lidi je, že se můžou dostat do takové, řekněme, exkluzivní společnosti, jako vlastně podobně smýšlejících lidí, jako, jo. Ale jestli vy s tímhletím máte zkušenost, jen to máte rozdělené, prostě jak pracujete tady s tohletou, neříkám, že hned třeba se k tomu dostaneme později, tak vám nepřerušuji. Jasně, dobře, já si to tady napíšu, lidské síly, jak s tím fungovat. Když to řeknu hodně zjednodušeně, kampus funguje tak, že vlastně je řízen k Univerzitou Karlovou. Tady jsou asi, a nechci lhát, mohli jsme se to možná tady narazíme na někoho z vedení, mají asi 2 nebo 3 lidi na produkci a organizaci. Tady se hodně prostoru pronajímat, takže třeba dělat tyhle věci a zároveň zajišťují celou rekonstrukci, správu, ty dámy to vůbec nemají málo, celé té budovy. Jsou placeny univerzitou. Institut ale funguje úplně soběstačně samostatně, my tady jenom si pronajímáme prostory, platíme nějaký nájem. U nás třeba fungujeme tak, že když jsou nějaké věci, které se týkají třeba těch swapů nebo vyměny oblečení, tak ty dobrovolníky snažíme se jim rozdělovat roli, že každý dělá fakt jako to, co chybí a je tady asi víc lidí, než možná tam u vás, jak zmiňujete. Ale jsou třeba akce, které jsou placené v rámci nějakého vstupného a třeba u těch swapů, u vyměny oblečení, si můžou všichni vyměňovat všechno zdarma, ale zaplatí třeba vstupné dobrovolné, kde je napsáno doporučený příspěvek 100 korun a platí se z toho potom ten čas těch lidí, jakože se snažíme pro mě odměnit ty dlouhý čas příprav, ale pak i ten čas na místě. A oni říkají, jo, jak jestli z toho budu mít prostě 500, tak já budu ráda, jako i když tomu dám mnohem víc času, že aspoň něco drobného. Aspoň něco dostanou, jo? Jo. Ale jsou někdy věci, kdy nám třeba máme jako docela přemíru, nám píše ročně jak 60 lidí, že se chtějí zapojit jenom kvůli tomu, že mě frustruje jejich stávající zaměstnání. To je ještě jako téma sama po sobě. 75% lidí říká, že vůbec jako nenaplňuje jejich práce. A hodně lidí třeba, když sem přijdou, jak jsme dělali ty exkurze, tak přišli 2 paní a říkali, můžeme tady v kampusu něco dělat, mohli bychom jako vám s něčím pomáhat. Ale pak my třeba v institutu se snažíme fakt nevytěžovat. S dobrovolníkama jako opravdu jako pomálu, protože ti lidé pak jednou řeknou ano a pak říkají ano na všechno a takový ty aktivní fakt se snažíme vždycky říkat jako a fakt na to máš čas. Ale to je jedna cesta, dát jim jako drobné finanční prostředky z nějakých našich aktivit, ale jsou teď i nové koncepty sociálního podnikání. Myslím si, že už potom stojí za to zvážit,
možná v rámci té komunity nějaký spolek nebo neziskovku, který může získávat třeba partnerské příspěvky. A u toho často říkám, nebojte se napsat, že část půjde na odměnu pro lidi, i když sponzory třeba ta velká firma, že my vám dáme 100 000 a udělejte s tou tu akci a už nechtějí vykazovat žádný rozpočet, ale třeba nebát se říct, 20% půjde na odměnu pro ty dobrovolníky a 80% použijeme na akci, protože tady se vždycky jako tady se zažilo, že dobrovolníci musí fakt dělat zadarmo. A nejlépe, kdyby prostě dělali se darmo pořád. A to se snažíme jako opravdu, ty lidské síly jsou jako velmi křehké zboží, tak se snažíme i jako nějakou drobnou financí do toho dát. A nebo říkáme lidem, jestli máte vlastní nápad, jak by se ty aktivity mohly zaplatit, tak s ním přijďte. Je to tady jako otevřená platforma a snažíme se hodně sdílet. Ten svob se osvědčil, že fakt za stovku vstupného, ten to se pak rozdělí. Tak, jenom, že tady jsou sídla různých studentských organizací, ty zase tady organizují nějaké věci a pak ty aktivity nabobtnávají, až venku vidíte, kolik tady je různých aktivit, tak je toho docela dost. No, ale kromě těch swapů a těch výměn, kdy lidé, a to je zajímavá věc, ono to vypadá jako hrozně drobná záležitost, ale my třeba, když jsme dělali jednodenní swap, a to vám pak můžu dát kontakt na dámu, která i školí na to, jak to organizovat, abyste na nic nezapomněli, od věšáků, po dobrou komunikaci, po nějaké zásady, tak vlastně jsme měřili a vážili, kolik lidí donesli textilu a kolik si odnesli. Zjistili jsme, že průměrně každý donese asi 10 kg textilu a většinou míň si odnese. Chodí tam samozřejmě lidi, kteří mají tendenci jako nabrat věci a pak je prodávali na aukru, to jsme taky zjistili. A tak je pravidlo dones a odnes, co uneseš. A ono to stačí. Ono pak jako, když se nám někdo vracel po druhé, jak jsme říkali, ne, prostě tak to nefunguje. To je spíš o té výměně a uvědomění si toho, že nepotřebujete nakupovat věci, ale že si je můžete sdílet. A pak už jsme ty jednotlivce pak odchytávali, říkali jsme, tady to úplně není cesta. Ale zajímavé bylo, že třeba za jednodenní swap se protočilo, doneslo se asi 2,5 tuny oblečení a asi 2 tuny se protočily. A když vám řeknu, když děláme analýzy odpadu, a u směsného komunálního odpadu tuna je asi jako taková hromada. U textilu je to fakt velká hromada, protože ten textil je lehký a tuna je docela velká. Takže si dokážu představit, že 2 tuny jsou, a nevím, prostě tahle ta místnost podsud prostě zaplněná textilem. Není to málo, je to už jako hodně věcí, které se v té komunitě povyměňují. Občas děláme třeba i svob dětských hraček nebo vybavení v domácnosti nebo knih. Prostě vyměňovat si věci, co už vám doma neslouží, mezi dalšími. Skvěle fungují různé komunitní aktivity nebo osvětové věci. Nejlepší je, když tam přijde pan starosta třeba a řekne, tak teď se tady bude organizovat svob, já vás tady vítám, ale mám pro vás informaci, že budeme žádat o kompostéry, bude probíhat taková a taková akce a sdělí tam pár věcí, které těm lidem potřeba říct. Využít to i jako komunikační nástroj. A nějaké další aktivity, které tady jsou, cirkulární dílo snad uvidíte, když tam budou, ona funguje na bázi, že tam jsou dva, kteří se o to starají, většinou vedou workshopy, když tam jdete na nějakou třeba, myslím si, že tam platí hodinová taxa a teď nechci kecat 50 nebo 80 za hodinu času, který tam strávíte a můžete si půjčit úplně cokoliv a využít péči toho člověka, který vás tam vede. Tady jsou fotky z knihovny věcí, že od nějakého nářadí až po různé věci, vybavení pro kempování nebo hudební nástroje, které si třeba chcete půjčit na měsíc klavír, abyste zjistili, jestli vás to zajímá. Tak to funguje knihovna věcí. Splachuje se tady šedou vodou, dešťovou vodou, to je něco jiného, šedá. To uvidíte u těch toalet, snažíme se prostě, když už je tady tolik střech, tak z nich využít maximum. Tady takhle vypadá, když přijde pan Králíček, on nám doveze vlastně bedínky jednotlivé zeleniny, dá nám soupisku, co by měl dostat každý vždycky jednou za 14 dní, tam je směna jednou za rok. Ta směna funguje, myslím, že jednou nebo dvakrát za rok máte jako směnu, kdy přijdete, rozdělujete ostatním a pak ve zbytku si jenom přinesete vlastní bedínko a vnesete si, co potřebujete. Je to tady napsáno, prostě člověk pak může, zemědělec může jako lépe plánovat úrodu dopředu, on se nás jako ptá, a co říkáte tady na to, a my si říkáme, jako jedlá chryzantema, dobrý, ale jako co s tím máme dělat, tak ona, tak já vám pošlu nějaké recepty, že fakt i pěstuje celou, jako snaží se co nejvíc druhů, protože tím, že je v ekologickém režimu, tak má většinou strach, že mu to něco sežere, takže se snaží mít i diverzitu v tom, co sází. A my zase víme, že prostě víme, odkud to je. On třeba říká, hele, budu mít nějaký sběr, budu potřebovat dobrovolníky, kdybyste ti příští víkend přijít, tak mi můžete pomoct a vy můžete jít na farmu, což jako spousta lidí v Praze taky jako ocení, že to je něco jiného.
a funguje to jako perfektně osvětově a fakt najednou zjistíte, že to není jenom jídlo ze supermarketu, že musíte sušit, dusit, mrazit, zavařovat a člověk jako začne fungovat možná tak, jak je na vesnici běžné, ale málo kdo to dneska dělá ve městě. Tady třídění odpadu a plány do budoucna. Chtěli bychom zelenou energii, sdílení kol a tak dále, ale vždycky zvažujeme, jestli už třeba ten systém nefunguje v Praze lépe. Rekola, růžová kola tady fungují tak, že tady by bylo zbytečné něco dělat navíc. Se zelenou energií je to těžké, protože se to třeba nakupuje centrálně. Tak, jenom tady ke kampusu. Napadá vás nějaký dotaz nebo něco, co z toho třeba nebylo zřejmé a zajímalo by vás to, zaujalo vás to? Jak se na to zeptali, spíš to vašemu centru, vy jste jako pod univerzitou nebo samostatná jednotka, teda jak to přesně je jako na půl? Jo, super, takže i jako o institutu. Super, já se tady uděláme, jak se to zapíjeme. Já bych potřeba nejtěch prezentaci. A teď se dostáváme k tomu. Představila jsem kampus, co dělá kampus, ale teda co dělá institut. Institut cirkulární ekonomiky je nevládní nezisková organizace, vlastně založena byla v roce 2015 s cílem to téma cirkulární ekonomiky šířit po České republice a na Slovensku. Je to samostatná neziskovka, založená jako zapsaný ústav. Funguje to skvěle, protože zapsané ústavy, a to je možná inspirace i pro nějaké komunitní aktivity, mají vlastně dvě činnosti, jedna je hlavní, která souvisí s naplňováním té mise, což je u nás šíření osvěty a realizování projektů, které souvisí s cirkulární ekonomikou. A druhá je činnost hospodářská, takže můžete mít vlastně hospodářskou činnost, vydělávat finance a nemusíte pak být závislí na dotaci. Takže my právě v rámci, a tady byl i nějaký dotaz, jak třeba s námi spolupracovat, děláme různé studie, analýzy, různé projekty, a o nich pak tady ještě trošičku budu mluvit, pro města, obce, firmy a za to jsme placeni. Takže jakoby tohle je normální komerční činnost, která nám dává ale příležitost nebýt závislí na dotacích. V kampusu fungujeme jako soběstačná samostatná jednotka, pronajímáme se tady prostory, ale na začátku, když vlastně kampus se otvíral, tak tady nechtěli mít žádné komerční subjekty, maximálně neziskové organizace, jako jsme my, nebo studentské spolky. A máme tady taky jako účastníme se různých kampusových setkání, vždycky se řeší, co by kampus potřeboval, co by se dalo realizovat za akce, jak se navzájem napojit, takže tady v tom, zrovna v tomhle místě, tady vždycky přijde manažerka kampusu, ptá se, kdo co plánuje, jak to komunikovat společně a jsme součástí kampusu, ale zároveň jsme soběstační samostatní, ctíme veškerá pravidla, není možné tady si prostě organizovat cokoliv, vždycky jako když se něco děje, tak si to necháme schválit. Na druhou stranu kampus je hodně otevřený, bývají tady i koncerty prostě různých druhů hudby, že i občas na mě je to takové jako obohacující, bych řekla, ale jsme fungujeme jakoby soběstačně. Podobně tady je pár dalších projektů, vždycky je ta činnost navázána třeba na činnost univerzity. Není tady nic, že by třeba řekl, jo, tady to druhé patro, to jsou externí firmy, všichni nějakým způsobem spolupracujeme navzájem. Ale to vlastně z toho vyplývá i to, že můžeme potom dělat vlastní činnosti různě v Česku, v regionech a sem tam děláme školení tady, ale máme vlastně sobě jako samostatné aktivity i mimo kampus, jako institut. Děkuju. No a vy jste se zeptal právě včas, protože já tady mám před obědem, který bude asi za 27 minut. No, tak abyste byli i motivovaní trošku, že zase takto povede pauza, no. Tak vám vysvětlím, co je to cirkulární ekonomika, co dělá institut a trošku se zaměříme na to, jak bychom mohli využít to odpoledne, kdy budeme mít ještě asi 2 hodiny konkrétní praxe a konkrétního rozboru daných témat, které by se v tom regionu dali dělat. Já už řeknu, co je INCIE, i cirkulární ekonomika, proč ekonomiku potřebujeme, nebo jaké principy spojuje. Budeme mluvit trošičku i o konkrétních případech dobré praxe, ale i o tom, co jsou třeba zelené dohody, anebo jak tyto principy dostat do zeleného cirkulárního zadávání. A jsme dneska ráda, protože tady s náma Regina, protože Regina Hlumanová je z Ministerstva práce a sociálních věcí, což možná zní jako trošku hodně daleko od cirkulární ekonomiky. Na druhou stranu ministerstvo realizuje projekty, které se týkají odpovědného zadávání. A vy pro mě po 4 nebo 5 letech v cirkulární ekonomice můžu říct, že veřejné zadávání a veřejné zakázky
jsou jeden z největších bodů a příležitostí pro realizaci cirkulárních projektů v regionech. Protože to, jak ty věci nakupujete, od koho a jakým způsobem soutěžíte, může strašně moc ovlivnit. Můžete stavit budovu školky a jenom do ní dát parametr, že chcete, aby bylo využito co nejvíc recyklátů z okolí. A najednou nastartujete prostě sběrné dvory nebo různé recyklační linky, protože budou vědět, že je poptávka po té surovině, kterou mají. A najednou nastartujete stavební firmy, které se s nimi budou muset nutně propojit a někde získat ten recyklát. Můžete poptat nábytek z druhé ruky, nebo poptat nábytek, u kterého bude zajištěn doživotní servis. Takže ta firma, která to bude vybavovat, bude muset přemýšlet, jestli teda tam vám nedává nějaké šunty, které se za dva roky rozpadnou. To samé můžete dělat u nákupu kompostéru, požadavek na už použití recyklovaného materiálu, recyklovaného plastu, nebo na životnost, nebo na další vlastnosti. Můžete poptat, že třeba ten kompostér může být u školky, takže rovnou řeknete, a já chci, aby v té školce byl perfektně zaveden systém třídění, aby tam na to byl prostor, aby školka využívala dešťovou nebo šedou vodu, aby byla zajištěna recirkulace vody. Může být energeticky soběstačná, může mít část sdílených prostor a kanceláří pro místní podnikatele a najednou zjistíte, že toho projektu se dá dát spoustu věcí, které samozřejmě budete řešit s projektanty, ale když potom se bavíme se stavebními firmami a říkáme, proč nepoužíváte recyklát, tak oni nám říkají, protože to v tom zadání není. Takže i to zadávání veřejné a možná třeba v rámci masky můžete mít nějaké projekty na edukaci veřejných zadavatelů, jak tam ty aspekty dostávat, tak je to krásný nástroj, jak úplně rozproudit lokální ekonomiku. Jak na ministerstvu práce věcí, tak už třeba na ministerstvu zemědělství k tomu byly semináře a vyrázen třeba, když tam dáte aspekt stopy CO2, chceme, aby to byl výrobek s nejnižší stopou CO2, tak vy nemusíte definovat, jak ta věc má vypadat, ale vy dáte signál trhu, dodejte nám ekologické řešení a nechte si na to tu stopu vypočítat. Jsou na to různé metodiky, dělají to různé neziskovky v České republice, kde vlastně zjistíte, jaká je reálná stopa. A většinou, naprosté většině, vychází nejlíp lokální zboží od lokálních výrobců nebo to, které je dovezeno z blízkosti. Takže bez toho, aniž byste jak se tomu říká, jako ty kritéria... Omezování trhu, ano, jakože by vám někdo řekl, vymazujete trh, vy jste tady zadali kritérium, které není splnitelné, řeknete, ale jenom soutěžíme jako nejekologičtější věc, já nevymezuju, kdo by jim měl dodat. A takhle fungovalo, a řekli, my to děláme kvůli podpoře lokální ekonomiky, protože se nám hlásí lokální výrobci. I když nakupují textil pro armádu, což jsem zjistila, že se zrovna šlo v České republice teď nedávno. Mm-hmm. Takže Holanděni nás tady učili, jak vlastně měli krásnou veřejnou zakázku na výrobu uniform pro, myslím si, že armádu nebo lesáky, nebo nějaké uniformy poptávala vláda. Oni vlastně se hrozně pyšnili tím, že tam dali parametry na obsah recyklátu v tom vláknu, což není úplně běžné, ale vydáváte trhu impuls, používejte recykláty. A teď nedávno, o víkendu jsem četla v Hospodářských novinách, že to je česká firma Prospěvská, která používá recyklovaná vlákna. To si říká, ty hlavní se s tím prostě všude pyšní, ale nikdy neřeknou, že je to z Česka. Ale nemusí to být nutně jakoby třeba lokální firma, ale dají tomu trhu signál, aby se používaly recykláty. Proto tady to zadávání trošku projdeme a je to i z toho důvodu, že se to váží k dotacím. Možná máte, spravujete dotace, budete dávat nějaké parametry, tak jenom abyste většině věděli, že něco takového je. Jsou k tomu i nějaké publikace tam, co jsem dostala od vás na ministerstvo. A kdyby náhodou jich bylo málo, tak vám je zase tady dodáme třeba v sumáři po tom semináři. Tak, takže to se ještě všechno dozvíte. A když jste se ptali, kdo je teda institut, jsme teda neziskovka, spolupracujeme, ale s samosprávami. Realizujeme spoustu aktivit osvětových, třeba od konferencí Odpad zdroje, kdy asi všechny uplynulé ročníky jsou natočené. Jsou na webu Motiv P, já vám to můžu pak poslat. Takže když by vás pak zajímalo něco konkrétního o odpadech, nebo tam většinou řešíme voda, odpady, energie, stavby, a ty přednášky jsou natočené, takže když by vás potom ten detail zajímal, tak vám pošleme link, všechny videa jsou veřejně dostupné. Děláme ale i konkrétní projekty, od analýz odpadu, kdy třeba starosta se rozhodne, chci zlepšit nakládání s odpadem. A viděl jsem, že tam funguje to a to, a oni tam dali popelnice a najednou to začalo fungovat, tak my vždycky říkáme pozor, pozor, každá obec funguje trošku jinak, udějte si analýzu toho svého současného stavu. Trošku jak vám to odpadové hospodářství funguje.
jaké firmy vám sváží odpad, za kolik, kam to vozí, co se děje s těmi surovinami. A on v každém tom regionu to funguje trošku jinak. Můžete mít obec, vedle které je firma na zpracování plastu. A potom si řeknete, tak proč by to někdo svážel z té obce, když ta firma si to rovnou z té obce může vyzvednout. Takže tam děláme různé analýzy, ale od malých, takových lokálních, kdy fakt třeba děláme analýzy odpadů, že se vysypou popelnice a zjišťuje se, jak lidi třídí nebo netřídí. A podle toho se navrhují řešení. Když byste si řekli, tam v té obci dali všude žluté popelnice a skvěle to funguje. Ale zároveň byste se nekoukli do popelnic a nevěděli, že u vás už se třeba plasty třídí dobře, nebo zrovna plasty nejsou ten problém, tak je to zbytečný krok, když se pak snažíme jít úplně základních dat. Tam jsme vzali i ty data týkající se textilu, že vidíme jednostranně, když přijdou kolegové a řeknou, ty jo, zase prostě mnohem víc textil, teď už tam byly i peřiny, prostě různý jako bytový textil, lidem je to úplně jedno, hází se to do popelnic. A nebo řeknou, oni to tam hází, ale vůbec neví, že na obci jsou tady 3 nový kontejnery. Tak nám vlastně došlo, že krok číslo 2 není nákup kontejnerů, ale je to osvěta od domu k domu, že ten textil se dá sbírat jinak. Takže ta popelnice je pro nás takový jako klíč k tomu, čemu věnovat pozornost. Spolupracujeme ale i s firmami, protože když třeba děláme ty analýzy a přijdeme do té obce, tak se díváme, jaké firmy jsou v okolí. A řekneme, tak ta firma zpracovává kabely a PVC, nemohli by se třeba od nich jako nakupovat ty věci? A ten se rozřečne, proč bych to jako od nich nakupoval? Říkám, tak oni dělají různé, nevím, třeba z krytiny domů, nebo třeba Transform Lázně Bohdaneč vyrábí různé věci z recyklovaného textilu, jako městský mobiliář. A potom to, ty obce v okolí říkají, a jako, jak bychom to jako od nich mohli nakoupit, my to všechno děláme přes zakázky a to prostě nám tam jako někdo něco dodá. A my říkáme, no tak tam dejte parametr na obsah recyklátu a transportu Lázně Bohdaneč, vám bude líbat ruce, protože říkají teď, my nechodíme vůbec do veřejných zakázek, protože jsme trošku dražší, ano. Máme sice, mají třeba 4násobnou životnost, ale ty obce tam nedají ten parametr na ten recyklát. A my pak jenom spojujeme ty starosty i s dalšími třeba dodavateli. Ne vždycky je to o tom změně toho odpadového hospodářství. Protože třeba často řešíme i ekonomickou bilanci, tam bylo řečeno na tom prvním slajdu, který jste vyplňovali, co očekáváte, jsou to úspory. Velmi často jsou to úspory. Když třeba poptáte recyklát ve stavebních zakázkách, tak se ta zakázka může prolevit až 30%, tím, že se nedováží kamen zdaleka. Ale dokud nedáte impuls tomu trhu, aby se to dělo, tak se to neděje. To samé s nákupem kompostéry. Dělala jsem v prvním roce, jsem dělala 70 přednášek o kompostování. A vždycky jsem přišla do toho sálu a děsila jsem se, co tam bude za kompostér. Protože tam mohl být takový, který vydrží 20 let. A nebo tam byly totální šunty, u kterých jsem věděla, že se těm lidem za 3 roky rozpadnu na zahradě. A bylo to jenom tím, jak bylo udělané výběrko. Že tam někdo dal třeba tloušťku stěny, nebo tam dali životnost, nebo tam dali opravitelnost, protože jsou kompostery, u kterých můžete vyměnit náhradní díly, ale není to u těch, které se sem prostě dovážely z Číny, jenom se skládaly do jednoho a přes 3 roky se rozpadly. Tak to byl takový impuls, jako k nám všichni říkali, no my jsme to prostě poptali a tohle nám přišlo. A já jsem si říkala, to přece tak nemůže být, že vy něco poptáte a čekáte, co vám prostě spadne z hůry, můžete trošku dát impuls k tomu trhu. Takže proto pak spolupracujeme i s firmami, protože já nejsem veřejný zadavatel, ale můžu přijít do firmy a říct, v rámci předběžného řízení vás chceme pozvat k dialogu soutěžnímu, pojďte k nám na radnici a je to možné, když tam přijdou 3 firmy, povídají si se starostou, ukážou mu, jaké mají produkty a není to nic nezákonného. Vy uděláte zápis o tom, že máte předsoutěžní dialog, uvedete, jaké firmy tam jsou, veřejně to vyhlásíte a pak můžete říct, aha, tak tenhle vydrží 2 roky a tenhle 20, no tak. Já chci ten, který vydrží díl a nemusíte se vystavovat tomu, že se prostě pak děsíte, co vám přijde. Byly to projekty třeba 1000 kompostérů, které fakt stály prostě za starou belu, jako teď už tam nefungují ty obci. Takže i proto je důležité pracovat s firmami a ptát se je na to, co funguje. Mě vždycky fascinuje, že vidím, že starosta vypisuje veřejné řízení a říkám, byste musel být odborník na všechno, od tepelných čerpadel, po kompostéry, po vybavení, tělocvičen, protože všichni vypisují, co přesně by tam mohlo být, přitom jde zadávat jinak. Takže to je jeden z důvodů, proč ještě se budeme bavit o zakázkách. A samozřejmě veřejný sektor, když vidíme, jaké zákony vznikají na ministerstvech, tak se snažíme prostě s tím trošku něco dělat a přinášet ty impulzy z trhu a z praxe.
A pak děláme i různé osvětové věci. Od toho už opouštíme, protože už na to nemáme moc kapacit, tak se přesně snažíme, aby to třeba měli na starosti mikroregiony nebo masky, aby ty informace měli a měli to sdílet, aby jsme nemuseli jezdit tolik do regionu, protože se to nedá moc zvládat. Institut funguje v Česku a na Slovensku, snažíme se co nejvíce sdílet informací právě díky takovým seminářům, nemusíme jezdit na 40 míst, ale vy jste se teď potkali v Praze, takže jste mi ušetřili desítky dnů práce. A snažíme se propojovat a sdílet, takže cokoliv vás cokoliv napadne, ráda vám přidám informace. Haleluja! Sonjo, tady máme tři dotazy, jeden je teda můj. To je interaktivní seminář. Já je dám asi na screen, můžeš aspoň stručně zkusit na to odpovědět. A já mezi tím, než se to Sonja připraví, tak já se z toho odnáším takový ponaučení. No. Někde jsem četla, že vlastně mladá generace, že se proměňuje životní styl, a to ve smyslu toho, že už ty lidi nechtějí tolik těch věcí vlastnit, ale chtějí mít víc přístupu k věcem. Jmenuje se to jako access over ownership. Jo? A vlastně tohleto je vyloženě sada nástrojů, jak vlastně tu změnu v tom životním stylu třeba nastartovat na ten osobní úrovni. A teďka nemluvím vůbec o tom, že to má spoustu přínosů i na té úrovni prostě obcí nebo něco takového. No, ono je hrozně zajímavé to, co říkáš, že vlastně my často přicházíme do těch obcí, abyste tady zmiňovala, jak jako namotivovat to vedení obce, protože dochází k takovému jako střetu. My tam občas, když mluvíme o sdílené ekonomice, tak všichni jako, tu bych jako měl jako si půjčovat televizi, nebo bych si měl jako půjčovat auto, my jsme rádi, že konečně to auto máme, teď bychom se ho mohli půjčovat. A říkám, my vás nechceme, aby všichni najednou museli dát jak v rámci družstva všechno na jednu hromadu a sdílet si to. Ale přichází vlastně mladší generace, která to často požaduje a které taky dokáže, že to vlastnění věcí, jako vlastně přístup versus vlastnění, je extrémně finančně náročné. My třeba teď vznikl český rozhlas dělal takovou studii, že se dají v Praze rozdělit různí obyvatele na různé skupiny. A vlastně téměř všem v našich kruzích z toho vyplynulo, že jsme nějaká jako progresivní moderní mládež, která upřednostňuje sdílení a přístup nad vlastnictvím, že většinou nemáme žádné movité statky a nic nevlastní, protože tak všechno drahé, že si to nikdo nemůže dovolit, ale že nám to vlastně vůbec nevadí, protože preferujeme sdílení, mezikulturní vazby, cestování, ale že tam není důležité to vlastní, že to je jeden z jako největších rozdílů mezi tím, co tady bylo dřív a samozřejmě to taky záleží na tom, kdo si prošel jak, jakým režimem, jaké vždycky rodiče řeknou to vaše sdílení, no to teda nevím, jak to bude v té Praze fungovat, ale je to tak. A ono se to pak promítá do toho, co my řešíme na konci životního cyklu a to je množství odpadu, protože u nás, a zrovna jsme to řešili s mužem teď nedávno, že vlastně tím, že nic jako moc nemáme a kupujeme si jenom to, co potřebujeme, tak se dostáváme často do diskuzí i třeba v rámci filozofie, jsme tady spravuje vlastně filozofická fakulta, která hodně mluví o tom, čím víc věcí člověk má, o čím víc věcí se musí starat, tím víc je to pro ně časově náročné a dneska je nejdražší čas, něco musíte opravovat, vozit do garáže, z garáže, stojí to peníze a zároveň je to neekologické a mladá generace a vlastně mileniálové hodně řeší, jakou stopu za sebou má to, co si nakupují. A to je úplná změna i pro poskytovatele služeb. Spolupracujeme třeba s firmami, jako je Škoda Auto, a oni říkají, nebo další, jako výrobci třeba jako dopravních prostředků, oni říkají, my už prostě víme, že za 10 let se nebude prodávat, že se bude jenom sdílet, že my to někam dáme, budeme efektivně obhospodařovávat to, jak to funguje, že to bude v perfektní kondici, že auta v rámci sdílení budou vždycky vysátá, natankovaná, že vy odložíte auto, zamknete ho nějakým čipem a přijde servis, který ho vyčistí, nachystá pro dalšího uživatele a nebudete potřebovat ty věci vlastní. Což když byste bydleli v Praze, možná někteří z vás bydlí, tak když jako kroužíte hodinu kolem jednoho bloku a nemáte kde zaparkovat, tak si vždycky říkáte, že radši bych jako si to auto půjčil, než ho vlastnil. Není to jako 100% náhrada toho, co tady bylo, tím, co přijde, ale je to postupná změna. Takže to je přesně i jako další aspekt. Prostě chci říct, že že zkrátka ty náklady na to starat se, těch věcí přibývá. Každá rodina má prostě čím dál tím víc věcí, my máme třikrát tolik víc věcí než naši rodiče, protože prostě sportovní vybavení a tak dále. A ty náklady na tu, přesně jak jsi říkala, ty náklady na tu péči o ty věci, na to skladovat je v Praze prostě metr čtvereční, má hodnotu 100 000.
korun, takže když si vyrobíte sklad na věci, které použijete jednou za rok, tak prostě jenom ta cena toho prostoru je prostě enormní, takže postupně se na to přichází, možná, že ne teda třeba na venkově, ale tam to má zase prostě jiné aspekty, protože ty skládky se většinou vrátí. Ale to je hrozně důležité, protože když se bavíme o tom, jak motivovat, tak většina těch projektů, které realizujeme, tak buď mění současný stav, že když budete víc třídit a pak tu surovinu prodáte, a pak tady bude ještě jedna přednáška obor ze drobných surovin, což na obcích úplně mění ekonomiku odpadového hospodářství, tak si říkáme, vy ušetříte. Nebo i v komunikaci k obyvatelům, když tady vznikne komunitní centrum, kde obec nakoupí sekačku a nevím co dalšího netradičního, co můžete používat na zahradu, tak každý z těch obyvatel, který to bude používat, ušetří, nekolik stojí nová sekačka, 10 000 korun, když to půjčíte za pár set korun a použijete to třeba párkrát. Když nebudete sekat trávník každý týden, necháte ho víc vyrůst a zároveň zadrží vodu, tak nejvíc funguje, když i těm lidem přepočítáte, co vlastně ušetří. Já třeba často se mě s někdo ptal, takže vy si všechno jako půjčujete a co si třeba půjčujete. Říkám, no já nemám vůbec lyže. Za prvé u nás v bytě, jako, který je prostě 2 plus KK. Nevím, kam bych dala lyže, snowboard a nevím, co všechno dalšího. Ale když jdu nahoru, tak si za 1 000 korun půjčím. Nové stojí třeba 12 000. A málo kdo má lyže 12 let, aby každý rok využil tu poměrnou část. Většinou prostě ho máte tak 3, 4, 5 let, pak zastarají nějaký nový model, chcete zkoušet něco nového a vy vlastně zaplatíte třeba 3x víc za tu věc, když je vlastně ten, že se půjčujete. A to pak stačí ukázat u jednoho příkladu a říct těm lidem, můžete si půjčovat víc. Typicky víte, kolik času se používá auto za tu dobu, co ho vlastníte? Nemyslím nějaké firmy, které se sdílí, ale to které máte doma. Čím se bojí říct ty procenta? 5%. Méně než 5%. Většinou je to méně než 5%, protože většinou času stojí na parkovišti. Myslím si, že v Praze je to tak, že jestli 4% města je infrastruktura, 2% jsou parkovací místa. To je docela dost. A na těch parkovacích místech více než 95% času ty auta stojí a nehýbou se. Takže kolik, co by se dalo dělat jinak? Je to vlastně, parkoviště mají v Česku se stejnou plochu jako plocha vody. Takže pak otázka je, jestli vlastně ta ekonomika fakt je efektivní, když všichni všechno vlastníme. A to je třeba to, s čím se hrajou firmy. Ale pojďme na ty otázky. Může menší obec poskytovat nějakou službu, například mít ten cirkulární dílnu, ale nemít ten materiál, co se má opravovat? Může. My jsme měli kurz cirkulární ekonomiky. Každý rok cirkulární ekonomiky v rámci celoživotního vzdělávání, je to každý jeden pátek za 3 týdny. A tam byli, většinou tam chodí i zástupce měst, třeba provozovatele sběrných dvorů nebo technických služeb. A oni vlastně říkali, že tu cirkulární dílnu budou mít u sběrného dvoru. Že třeba tam lidi můžou přijít, napůjčovat si ty věci, anebo si něco opravit, co si vezmou z toho RIUS a zase si to vrátit zpátky. Není to jako kompletní balík, který byste museli vzít a udělat ve vaší obci. Můžete začít s něčím málo. Může to být třeba u současných bazarů, budete mít koutek pro opravy a můžou tam být věci, které si ten člověk vypůjčí a zrovna v tom daném místě si to opraví. Skvěle funguje i to, že tam třeba jednou za měsíc pozvete daného opraváře. Teď tady bude opravář, nevím, žehliček nebo rádií nebo čehokoliv dalšího a i trošku to uděláte komunitně. Takže není potřeba mít všechno, stačí třeba půjčovat. Evropská komise chtěla zavést směrnici na nutnost mít konstrukci výrobku opravitelnou, aby se nevyměňovala celá věc, aby bylo lepší opravit, než kupovat nový. Jaký je stav? No, stav je takový, že zavést směrnici na ekodesign, což vlastně ekodesign je návrh toho produktu tak, aby byl třeba opravitelný, recyklovatelný nebo aby měl co nejdelší životnost, tak samozřejmě firmám došlo, co by to pro každou z nich znamenalo, a pojali pocit, že by se ke všemu měli vyjádřit. Takže kromě toho, že tam je extrémní síla lobbystů, kteří s tím nesouhlasí, tak je to hrozně široké téma. Stáhlo se to trošku na konkrétní věci, které se týkají třeba ekomodulace, což znamená, že budou zřejmě vydána pravidla na obaly. Co je nadměrný obal, co už je zbytečný obal, z jakých materiálů by obaly měly být, aby se daly recyklovat. Takže se to stáhlo ta diskuze na konkrétní věci, protože opravitelnost od nábytku elektroniku po cokoliv dalšího je hrozně široká. Ale pořád se o té směrnici mluví, ale zřejmě bude mít jako takové vágnější řešení nebo vágnější znění.
bude se asi mluvit o tom, co je, na jakou dobu bude záruka a kolik let potom by ještě věc měla být opravitelná, což přináší diskuzi, které se naštěstí chytly nějaké aktivní firmy. A já tady pak budu mít příklady z praxe na té prezentaci. Třeba firma Grupse, která vlastní Roventu, Moulinex a Tefal, Krups a nějaké další, přišla s konceptem 10 let opravitelný výrobek a vlastně, jak se říká, jakoby probořili tu ten mýtus, že není možné mít opravitelné věci a oni zajišťují opravitelnost u snad 95% svých nových výrobků. A dělají to tak, že začali využívat i z výdobytku moderní doby a používají tisk 3D náhradních dílů, aby nemusela každá země mít obrovské skladové prostory, ale když se vám něco rozbije, tak tady vzniká síť opravářů, spolupracují v České republice třeba teď nově i s opravárnou, která združuje ty opraváře. A když nějaký opravář řekne, potřebujeme tenhle náhradní díl, tak vlastně ta skupina Grupse, co je francouzská firma, bude dávat k dispozici technické výkresy k tomu danému dílu, aby v té dané zemi, protože tady máme spoustu 3D tiskařských center od tisku kovu až po plasty, aby se mohl vyrobit ten náhradní díl v tom daném místě a v čase. Je to i trošku revoluční přístup, ale velmi dobrý, protože se ustálilo se takové spojení, že nemůžeme soutěžit s Čínou ve výrobě, protože ta Čína a země třetího světa vždycky budou levnější, ale můžeme s nimi soutěžit v opravách, protože asi v ledničku nebo žehličku nepošlete do Číny, aby vám je tam někdo opravil a pošle ji zpátky. To bylo extrémně drahé. Proto se začíná mluvit o opravitelnosti a Švédsko šlo třeba cestou z daňového zvýhodnění oprav. O tom se tady v Česku začíná diskutovat. Ono je těžké zvýhodnit recykláty, protože je tady velký prostor pro to, aby se trošku mátlo. Vy řeknete, tady v tom stole je 60% recyklátů. Kdo to zkontroluje, pokud by se dělali nějaké laboratorní testy? Vlastně to napadá, že by třeba jako maska na provozní náklady nemůžeme opravit uplatňovat. To je prosím vás neuplatnitelný nárok. Na provozní možná, náklady? My jsme financovaní nějakým způsobem, jako masky. Mm-hmm. A MMR nám odmítá proplácet opravy. To je úžasný ty? To ano, to hned, prosím vás. Já když si dám opravit noťák za 700 korun, tak mi to neproplatí. Když si koupím nový za 30 000, tak mi to proplatí. Super. Jsem moc ráda za to, co říkáte. Já jsem... No, mě to nepoznali jako náklad. Opravdu ne, že to bylo opravdu. Nám servisy normálně jsou náklady. Servis možná, ale ne oprava. Servis, ono totiž potom rozdíl záruční nebo po záruční doba. Servis v rámci záruční doby, možná může být uplatněný nebo to ne. Kdybyste to specifikovali, budu moc ráda. Každé dva měsíce je tak si to najděte. Ale budu ráda, že mi to pošlete, protože my jsme i vlastně jako instituty členem spousty pracovních skupin. I třeba teď, jak se připravují dotace, tak se jim tam snažíme dávat takové různé praktické věci, jako aby třeba dotace na odpady nebyly podmíněné tím, že těch odpadů se bude produkovat víc a takové. Je to prostě nás maličko, jste taková perlička, protože jako my na tom nestojíme, neležíme, ale jako... Je to dobrý bod. Je to dobrý bod. Takže u té ekomodulace chystá se to, posune se to, ale ta diskuze se stenčuje na určitě. Mě napadá tady u té směrnice. Přemýšleli jste nebo zhodnocovali jste striktně danou prodlouženou lhůtu záruky? Česko má ještě do nějaké doby nadstandardně 2 roky, co jsem slyšela, ostatní evropské státy mají rok. Dobu záruky na výrobky, ale tak prostě donutit ty dodavatele přemýšlet nad tím, aby to vyráběli kvalitně, když tady bude striktně daná třeba 5letá doba záruky. O tady té záruce, co se teď bavíme, zrovna asi měsíc zpátky, se má trošku, člověk se, jako se k tomu dostane, když jako něco řeší. My jsme nakupovali nějaké věci v rámci institutu, ale jsme vedeni jako firma, takže máme zkrácenou záruku ne na 2 roky, ale na rok, což mě teda jako brutálně naštvalo, protože nám samozřejmě, že by to není opravitelné, že to musíme vyhodit a koupit si nové. Říkám, to mi nemůžete udělat tohle, ale řeší to Ministerstvo průmyslu a obchodu a je tam specifické oddělení na ochranu spotřebitele nebo něco takového a máme jako rozepsanou námitku na to, aby se to změnilo, protože prodloužení záruky je impuls pro ty výrobce, aby vyráběli déle trvající nebo zboží s delší životností.
je to v procesu. No. Snažíme se jako tady ty věci, protože jak jsem říkala, klidně mi to pošlete, jsme na grémiu a paní ministryně se furt ptá, co by měla ministerstvo řešit, tak to můžou být malé funkční věci. Že sice je hezký dát jim jako možnost té opravitelnosti a tak dále, že to musí být opravitelný až do 10 let, ale když tady bude striktně třeba daný ze zákona, že je povinnost 5letá doba záruky, tak už to samo o sobě možná ty dodavatele donutí, aby selektuje ty nekvalitní. Oni se můžou byl jako první filtr. Muselo by to být postupně. 5 let je na ně hrozně dlouhá, že měli občas problémy s těma 2 rokama, ale je to správný přístup. Je to, může to být jako podmět na zboží s ukončenou životností. No, dalo by se. Zkusíme to, píšu si to tady, jak je poznám. Jinak ještě v těch evropských dotacích třeba zrovna jsme narazili na to, to není úplně jako maličkost, hasičský auta. Dotace jsou pojatý tak, nebo většina z nich, že opravdu si musí kupovat nové věci. A u nás v území, a jako hasičský auto máte 6 až nějakých třeba 20 milionů s tou vybaveností. A museli jsme kupovat nový auta místo toho, aby tam fungovala právě zrovna populární jako ekonomika v rámci SDH služek. Od jedniček se to posouvalo k slušným až podobně. A oni na to, ale na ty potřebované auta nedostali prostě dotace. A přitom jako říkali sami, my to auto bychom chtěli od té dvojky, třeba trojka to říkala. Jo, máte pravdu, že už mi to říkali někde na obcích, že vlastně jsem přišla do malé obce a říkala mi, že máte nový auto a oni ho si nemohli koupit z jiného sboru. A paradoxně pak za rohem vám pošeptají ducha, že to auto radši nebudou 5 let používat, kdyby náhodou se s tím cokoliv stalo, by museli koupit ze svého nebo náročně prostě finanční jako opravdu. Píšu si to, můžeme si k tomu pak vrátit. Oni to zmiňují nejenom směrem k autům, ale i k vybavení. Jako to je pro ně strašně jako by drahá záležitost u těch hasičů. To mi říkala starostka hasičů taky, že oni musí co 2 roky obměňovat. Samozřejmě tam to naráží na tu bezpečnost, jo? Prostě tam nemůže být staželej popruh, protože když on se na něj nevěsí, že jo, tak jako... Ale může se tam, s tím pak... Ale jestli to není jako příliš tvrdé tyhle ty opatření, jo. Jako jo, v některých případech. Jako. Dobře, samozřejmě, že je tam ten plán prodat ten výrobek a nakoupit nové, jako jo. Mrknu se na to. Já bych už asi přesně tak, máme 12 hodin. Už to přinesli, nebo by nám měli ve 12 hodin přinesli? Řekli, že přinesli. Děkuju za pozornost, ta přestávka bude hodinu. Můžeme udělat hodinu, nebo když uvidíte, že jste po 50 minutách rady, tak hodně můžeme začít trošku dřív. Asi si trošku promýšlejte během přestávky, co jsou třeba ještě další dotazy nebo nějaký nápady, co můžou vzniknout na té vaší úrovni. Já možná ještě řeknu, jsem se nedostala ke slovu dostatečně, tak řeknu, co jsem si tuhle přečetla v diskuzi pod výrobkem zvaným bazén. 3,5 metru široký bazén, takový ten s těma vlastně tím líncem, je to jenom kus plastu. A zjistila jsem, že ten bazén je levný, prostě je to velký bazén, stojí 1600 korun, samotný ten plast je levný. A tam v té diskuzi prostě zaujímalo, že ty lidi to neskladujou, vyhodí to po jedné sezóně, vůbec to jako nejde dát do plastového odpadu, takže ten obrovský bazén prostě hodí někam na skládku, protože by jim to myši prožrali. A samozřejmě ta firma asi je ráda, protože jako může příští roku prodat nový bazén, no. Takže tohle přišlo úplně absurdní. A... Je to takový jako urychlení celého toho, že bych něco je to tak? No nic, takže teďka vyhlašuju teda přestávku, sjedeme se tady před 1 hodinou a... Moc děkuju za to. Tu poslední otázku můžeme třeba otevřít ten další blok. Mohli bychom to udělat tak, že před tím druhým blokem jsme ti napadli nějaký technika, je to prasný, máme to, že mám seminář, že to se dělá. Dobře. Jenom tak, že se s těma dnešníkama nebudeme tam, že to obsávěnou.